Hezký dobrý den, vážení posluchači. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS. Posloucháte cyklus pořadu Hovory u Chlábosnice. Jehož dnešním hostem je Láďa z kanadské britské Kolumbie, kterého znáte už z několikerých účinkování právě u nás na svobodném vysílači. Láďo, vítej počase u nás. Zdravím Vítku a zdravím posluchače. Ve čtvrtek 20. července 2017 uplynulo 6 měsíců od inaugurace Donalda Trumpa. Zhoršují se vztahy americké administrativy s částí zemí Evropské unie. Americký kongres, tedy sněmovna reprezentantů i senát, rozhodli o rozšíření sankcí vůči Rusku, Íránu a Severní Koreji, což Donald Trump podepsal. To kromě Moskvy kritizoval i Berlín nebo i Vídeň, která má vůči nespolupráci Washingtonu s Evropou také své výhrady. Jaký má americký zákon o sankcích dopad na energetické bezpečnostní zájmy Evropy? Nejen o tom se budeme dnes s Láďou bavit. Německo investovalo značné prostředky do vybudování alternativního vedení plynovodu Nord Stream a Nord Stream 2, který obchází Polsko, pobaltské země, na to si Poláci samozřejmě stěžovali, přičemž Polsko doufá v dodávky amerického skapalněného plynu z břidlice, Poláci taky doufají, že budou mít terminály, odkud bude tento skapalněný plyn z břidlice proudit dál do Evropy, ten americký plyn, a bude tvořit jakousi konkurenci ruskému zemnímu plynu. Americké sankce se přitom dotýkají ruské energetiky, ruských těžebních společností a ruských železnic. Snaží se Spojené státy vrážet klín a rozdělovat Evropu energeticky. Nemyslím teď s Ruskem, ale myslím evropské země, samotné evropské země jako takové. Já si myslím, že určitě. A nejenom ekonomicky, ale jak je vidět prostřednictvím různých neziskovek a toho, co se děje v Evropě, tak i politicky a sociálně. V každém případě se snaží otrhnout Evropu nebo některé země Evropy od Ruska, od spolupráce s Ruskem. Zatímco v Rusku operují americké firmy sankce, nesankce celé léta a jsou to přední americké firmy. Je to Caterpillar, je to Ford, já jsem někde viděl Pepsi-Cola nebo PepsiCo. Všechny tyhle ty firmy operují v Americe ve velkém. Nic z toho se nějak moc veřejně nevykřikovalo, nebylo o tom nějak nikdy moc psáno. Tohle všechno vyšlo najevo v podstatě až teď v poslední době, kdy se schvalovaly nové sankce proti Rusku a tyto sankce byly udělány tak, že v podstatě začaly stavět v nevýhodu i samotné americké firmy. Hrozilo tam, že pod těmito sankcemi, tak jak byl ten takzvaný bill, takzvaný zákon navrhnut a tlačen senátem, tak hrozilo, že spoustu firem bude ztrácet zakázky v Rusku. Třeba takový Ford investoval nějakých 1,5 amerických miliard do Ruska v poslední době a do zemí okolo Ruska, do bývalých sovětských republik. Stavili tam nové fabriky a tak dále. Caterpillar a General Electric postavili nějaké nové firmy na výrobu plynových turbín v Rusku. Takže tyto firmy by mohly být najednou těmito sankcemi ohroženy. A je to velice zajímavé, mě to velice zarazilo, proč někdo protáhl senátem takovýto bíl. Že nemají takovou silnou lobby ty firmy, myslíš, jo? Ano, samozřejmě. A bylo mi hned divné, proč by někdo šel vlastně proti americkému biznisu takovýmto způsobem. Prozatím to vypadá, že to nemá, že to ani tak nemá za důvod jako to Rusko samotné, nebo ohrozit nějaký obchod samotný, ale ono to vypadá na vnitřní boj mezi republikány a demokraty a mezi tou klíkou, která chce prostě Trumpa a lidi okolo Trumpa poškodit a sesadit. Prozatím to vypadá, že všechno tady toto je čistě vnitřní boj ve Washingtonu a samozřejmě další skupiny toho využívají k tomu, aby posílili svůj vliv v Evropě, aby odkrouhly ruské firmy, aby odkrouhly evropské firmy od dělání biznisu s Ruskem a tak dále. Takže tam to jede, to vypadá v posledních dnech, to vypadá, že ten boj jede na více frontách. Co se děje, to je novinka asi tak, řekl bych, den dva stará, dá se říct.
Četl jsem to včera večer. Vypadá to, že v bílém domě se republikáni, kteří jsou okolo Donalda Trumpa a někteří asi i demokraté, kteří jakoby souhlasí s Trumpem, tak to vypadá, že se začínají šikovat a že se začínají stavět do ofenzívy. A vypadá to, že chce se tam protlačit, je tam několik senátorů, kteří chcou protlačit bill, aby se zahájilo znovu vyšetřování Comeyho, znovu vyšetřování toho ředitele FBI, že? A všech lidí, kteří měli vyšetřovat Hillary Clintonovou, kteří měli vyšetřovat věci okolo Baracka Obamy, o kterých se nikdy nějak moc nemluvilo, ale bylo spoustu návrhů na vyšetřování různých činností Baracka Obamy, různých nařízení jeho, které podepsal a tak dále. O tom se samozřejmě nikdy v tisku nikde nemluvilo, protože Obama je dobrý a Trump je zlý. Takže teď je tam velký tlak v posledních dnech na to, aby se začaly vyšetřovat nebo vynesly na světlo tyto takzvaně staré věci. Ti senátoři říkali, nebo lidi, kteří měli s tím něco společného, říkali, je třeba začít rozkládat ten systém, který vlastně nás tady jakoby unesl, který ukradl takzvaně ten americký systém. Protože říkali, co se děje, tady se děje kriminální vyloženě zločin během určité prezidentské administrativy, kdy onen prezident, který je u vlády, tak vlastně podepisuje zákony, které poškozují Ameriku, poškozují americké zájmy, poškozují americké firmy a hned, co ten prezident odejde, tak se všechno zamete pod koberec a nic se nestalo, jedeme dál. Ano. Ono to je to slavné prohlášení Obamy, ten se tento několikrát po sobě nesčetněkrát opakoval, no to jsou staré věci, nesmíme se ohlížet zpátky, musíme jít vpřed do budoucnosti. Tady tímto chce tato skupina dosáhnout toho, aby se, oni chcou v podstatě zastavit útok, který je veden od zvolení Trumpa, útok na Trumpa, nejenom na Trumpa, ale útok na všechny ty lidi, kteří chcou Ameriku přivést zase na nějaké ty takzvané správné koleje, z kterých vlastně Ameriku vykolejil Clinton, Bush a Obama. Díky svým free trade agreements a díky všem těm svým válkám, eskapádám a tak dále. Takže vlastně tam začíná teďka přecházet tato klika, která je nyní v menšině senátorů a kongresmanů, tak začíná přecházet do ofenzívy, to tak aspoň vypadá. Můžou být zastaveni speakerem v senátu, můžou být zastaveni, on to může zastavit některý z těchto bílů, nicméně je to radostná zpráva, protože je vidět, že ta takzvaná, řekl bych, správná proamerická patriotická strana nepodlehla, nenechala se rozložit, nepodlehla Clintonovcům a Obamovcům a tady všem tady těm Soros, Albrightova a podobně, to jsou všechno ti takzvaní neokonové, a takže vypadá to, že jim nepodlehli a že se rozhodli prostě zautočit zpátky a tady bych se vrátil k tomu člověku ze CIA a z různých těch tajných organizací, onen Steve Pěčeník, který, jak již jsem zmiňoval předtím, a v rozhovorech, který 5 dnů před americkýma volbama, kdy to vypadalo, že Hillary Clintonová vyhraje, že není možné, aby nevyhrála, to prostě nikdo tomu nevěřil, tak 5 dnů před volbama tento Steve Pěčeník prohlásil veřejně, že je splnomocněn prohlásit svými kontakty ze všech tajných služeb, z vojenské rozvědky, z Pentagonu a podobně, že zahájili ofenzivu a že Hillary Clintonovou do Bílého domu nepustí a že půjdou po všech tady těchto lidech, kteří v poslední době působili vlastně antiamericky, takže po nich půjdou, že zahájili protiútok. Takže je možné, že onen Steve Pěčeník měl pravdu a že opravdu tady toto probíhá. Co se týče těch amerických administrativ, když jedna střídá druhou a vždy ta druhá nebo ta následující
klika, která se zabydlala v Bílém domě v podobě dalšího amerického prezidenta, tak zametala ty kauzy předchozí kliky, předchozí strany pod koberec demokratů nebo zase demokraté republikánů. Tak Barack Obama, pravým jménem Barry Sweatoro, tak on v podstatě prodloužil Patriot Act, který zavedl Bush. To je to odstřižení od té předchozí administrativy. On ho prodloužil Patriot Act. To se moc často nezmiňuje. Prodloužil i ilegální odposlechy bez soudního příkazu Barack Obama. To tež, co dělal Bush, George Bush. A nominoval v podstatě nebo angažoval lidi jako Robert Rubin nebo Larry Summers, což jsou lidé, kteří zrušili Glass-Steagall Act, ten zákon zavedený ve 30. letech pro regulaci bank. A po svém zvolení Barack Obama schválil vojenský rozpočet 708 miliard dolarů, to znamená jeden z nejvyšších vojenských rozpočtů. A poslední bombonek, ministr obrany Robert Gates, člen Bilderberg Group a trilaterální komise a CFR, tak byl ministr obrany i za Bushe a Obama si ho ponechal. Jo? Takže v podstatě ty administrativy a Obamova administrativa s Bushovou je velmi úzce spojená a neostřihli se od ní a právě teď nastává ten revoluční zlom, kdy v podstatě ta klika nebo ti republikáni, část republikánů se šikují a chystají counterstrike nebo protiúder proti předchozí administrativě, aby si konečně vypořádali s těmi věcmi a záležitostmi kriminálními zločiny předchozích administrativ a amerických. Ale abychom se vrátili, je ale pravdou, že americký kongres chce otestovat svou sílu proti prezidentu Trumpovi, kterému příliš nevěří pro jeho snahu zlepšit vztahy s Ruskem. A součástí toho celého zákona o sankcích je ustanovení, že Donald Trump nebude sám o své vůli moct sankce mírnit, ty sankce proti Rusku mírnit. A to bylo odhlasováno v celém americkém kongresu, jo, jak ve sněmovně reprezentantů, tak i v senátu. Třeba ve sněmovně reprezentantů hlasovalo pro tento zákon 419 poslanců a jenom 3 byli proti. Takže Donald Trump má americkým kongresem v podstatě svázané ruce pro jeho další postup. Třeba, že Vladimír Putin ví, nebo je si vědom toho, že tohle není iniciativa samotného Donalda Trumpa, tyto sankce, že to udělali američtí zákonodárci, i když to ve finále Trump podepsal. Je to, ano, potvrzuje to to, že proti Trumpovi je tam vedená válka a ano, je tam malá klika, která vlastně za ním stojí, která stojí takzvaně za zájmy Ameriky. Většina z nich byla přesně tak, jak si to řekl před chvílí, když jsem mluvil o Obamovi. Bylo úplně jedno už, jestli jsou republikáni nebo demokraté u moci, protože to byli v podstatě jedni a ti sami lidé. Přesně, nebo přesně jsou do dneška. A to je přesně to, o čem mluvil onen Steve Pěčení, když říkal, že Amerika byla před mnoha lety nebo před dekádami takzvaně ukradena americkému lidu. To znamená, že pomalu se začali infiltrovat a tito neokonové, nebo jakkoliv se jim dá říkat, začali infiltrovat veškeré stupně řízení Spojených států, justici, policii, vlády. Jak oni říkají, že tě přerušují, promiň, to je ten deep state, jako hluboký stát. Ano, ano, říkají, jak říkám, tomu se dá říkat různě, jo. Neokonové, deep state, jakkoliv, to je jedno. Tak tito lidé začali infiltrovat vládu a veškeré stupně řízení v Americe a právě proti ním se ona teďka, tato skupina vypadá, staví okolo Donalda Trumpa a začínají jakoby přecházet, jak říkám, do té ofenzívy. A teď jsem ztratil nit na chvíli. Já jsem chtěl, když jsme mluvili o těch sankcích o Rusku ještě, tam byla jedna taková zajímavost a Forbes napsal článek o onom novém bilu ruských sankcí, o tom novém zákoně. A uprostřed toho článku byla velice zajímavá zmínka. Byla tam zmínka o tom, že americké firmy chcou dovážet nebo vyvážet do Evropy ropu a plyn. A díky svým technologiím, jakoby těch břidlicového a rozpraskávání země, břidlicového plynu, rozpraskávání země, že rozrážení země a vytahování oleje. Ale byla tam jedna zajímavá zmínka, že v podstatě chcou ochraňovat jakoby americké zájmy, americké ropné zájmy v Evropě před ruským trhem, před ruským plynovým trhem, dá se říct.
Takže jsem se do toho začetl a v podstatě, co tam vycházelo z toho, z celé té analýzy, já jsem se ještě díval potom na jiné zdroje, tak tam krásně vycházelo to, že celé ty sankce, které chcou, kterýma si mysleli, že když budou manipulovat cenu ropy a cenu plynu, že Rusko srazí na kolena, tak tam bylo krásně napsáno, že Rusko není na ropě a plynu vůbec v nějak velkém závislé na vývozu, na cenách ropy a plynu a na vývozu do světa. Že tohle není ta hlavní část ruské ekonomie. Toto samé jsem četl už dávno, kdy vlastně, nebo slyšel už dávno od lidí, kteří bydlí v Rusku, jsou to analytici pro různé finanční investiční fondy, tak ti už toto říkali před lety. Že říkali, že sankce proti Rusku v tomto směru budou absolutně, jsou absolutně bez zube. Protože je to prostě vyplod nějakých mozků amerických, které vůbec netuší, jak se má vlastně ruská ekonomie, jak na kolik procent je na čem závislá. Pokud by se začal hypoteticky dovážet do Evropy přes polské terminály ten americký zkapalněný plyn z břidlice, nedošly by vlivem určité diverzifikace dodavatelů plynu ke konkurenční válce, kdyby se mohly eventuálně ceny plynu stlačit, srazit dolů, nebylo by tu pouze ten ruský monopol, nemohla by být i tohle výhoda, když opomeneme tedy to politické hledisko závislosti nebo větší závislosti na Spojených státech, což je v podstatě technicky to též jako se závislostí na Rusku, jo, co se týče energií. Takže nemohlo by to být třeba i výhodné pro Evropu? Když se jim nepodaří odkrouhnout Rusko od dodávek do Evropy, tak by mohlo samozřejmě. Oni právě chcou Rusko odkrouhnout kompletně, aby Amerika měla monopol. A ono s tím břidlicovým plynem a s tou ropou, která je dneska těžená z těch shells, takzvaně, to je znamená tím rozpraskáváním a tím horizontálním vrtáním. Ono všechno tady toto je možné vyvážet jenom díky tomu, že je to těžce dotované. A je to těžce dotované americkou vládou. Myšleno. A je to těžce dotonované americkou vládou veškerá tato těžba, protože jsou u vlády lidi, kteří tady toto umožňují. V momentě, si myslím, kdy začne vítězit tady tato klika kolem Donalda Trumpa a začnou prosazovat svoje strategie, se může taky nakrásně stát, že tyto velké dotace skončí a tím pádem skončí celá hura akce s plynem a s ropou pro Evropu. Ono totiž před lety, když začalo tady toto, když začal ten boom břidlicového plynu a tohoto způsobu těžby v Americe, tak všichni finanční analytici, kteří za něco stojí, tak předpokládali krach této těžby během několika let, protože to nejde, to nefunguje bez nových a nových peněz. Ono je to tak, něco takového, jako by pyramida to bylo, kdy vlastně se rozrostl strašně, jak houby po dešti se rozrostly firmy, které začaly těžit vlevo vpravo po celé Americe, začaly se vrtat vrty třeba lidem hned vedle baráku, protože se někde našla pod jejich barákem kapsa plynu a tak dále. Jo. Takže tohle se všechno začalo strašně rozmáhat, ale cena ropy v té době a plynu začala jít dolů strmě. Takže tyto vrty bylo možné držet při životě jenom díky novým investicím. Jak říkám, něco jako pyramida, jo? Jenom nové investice, oni prostě ve velkém lákali nové a nové investory z celého světa, aby investovali do tohoto boomu v Americe. Nicméně tito finančníci varovali před tím, že ti, kteří do toho investují, hořce zapláčou. Otázka je kdy, ale v podstatě i prozatím se jejich prognózy nemění a říkají, že toto není absolutně možné udržet tento způsob těžby a zvlášť při těchto cenách, které se ne vyšplhat nahoru. Všichni už dneska víme, že trhy jsou manipulovány bankami, Mezinárodním měnovým fondem, centrálníma bankama a Goldman Sachs, JP Morgan Chase na denních, každodenně manipulují ceny trhu, manipulují ceny komodit. Je tam vidět, že velký tlak na umělé sražení ceny zlata a na umělé vytažení ceny ropy a plynu a i přes všechny tyto manipulace, které zkoušejí, se jim to nedaří. A takže teď, když si k tomu přidáme vlastně vnitřní boj v Bílém domě a v americké vládě, tak tento boom, ta
takzvaný ropy a plynu do Evropy může velice rychle skončit. A v podstatě podle predikcí a o něch finančníků to bude končit velice rychle. Takže těžko říct. Takže ty sankce by nejvíce postihly německé a dokonce hlavně i rakouské firmy, které obchodují se zemním plynem, ale hlavně také banky, to bychom měli zmínit, které výstavbu toho Nord Streamu v Baltickém moři financovaly. Tak to je docela důležité zmínit. Ale neuvědomuje si Donald Trump, že pokud by tento zákon vetoval, tak ta většina, jak jsme se bavili, toho amerického kongresu, by stejně to veto amerického prezidenta přehlasovala. Čili tady na tom si můžeme krásně ozřejmit, jakou v podstatě bezzubou figurkou s omezenými pravomocemi je americký prezident. On v podstatě nic dělat nemůže, než to podepsat, protože on stejně ví, že by to znova v rámci té většiny, která tam byla těch 419 poslanců ve sněmovně reprezentantů a tak dále, tak oni by ho stejně přehlasovali. Může být, ale v podstatě, když mu nic nezbývá, bude muset udělat nějaké ústupky, ale všeho do času. Je během jeho administrativy není, jak jsme se už předtím bavili, není spoustu kroků, jeho kroků, vůbec jasných, vůbec jakoby vysvětlitelných. Některé z nich se projeví později, že to byla vlastně jakoby strategie k dosažení něčeho jiného, ale některé ty kroky nejsou zcela pochopitelné. Ono je to podobně analogicky srovnatelné jako s Milošem Zemanem, že? O něm se také tvrdí, že činí věci bez rozmyslu, ale on v podstatě je také šachista, strategicky promýšlí několik tahů dopředu a podobné je to u Donalda Trumpa, který byl vysmíván jako nějaký obchodník s realitami a tak dále, že? A teď si začíná velká spousta lidí uvědomovat, že on v podstatě většinu věcí, co činí, když opomeneme takové ty jeho tweety a tak dále, v podstatě ty rozhodnutí, které on činí v rámci pravomocí amerického prezidenta, tak činí s nějakými důsledky. Ano, ano, je to tak. Chtěl bych ještě jako ale podotknout jednu věc. Ono samozřejmě my máme, nebo takhle spoustu lidí okolo světa je nadšených z Donalda Trumpa, že konečně někdo je u kormidla v Americe, kdo bude hájit zájmy jakoby Ameriky a světa. Ale tady je třeba si dávat pozor, že na to, že Donald Trump jak živa říká, že bude hájit zájmy Ameriky a zájmy ostatních zemí, a na těch mu zas tak moc nezáleží, pokud to není spojeno se zájmy Ameriky. Ano. Takže spoustu lidí má ohledně jeho činnosti nasazené růžové brýle, ale v podstatě pokud to bude v zájmu Ameriky, v zájmu v očích Donalda Trumpa vyhodne pro Ameriku ekonomicky potopit Evropu, tak to udělá. To je není to jako na to bych, tohle se projevuje teďka i ve vztazích s Kanadou a s Mexikem ohledně onoho obchodní smlouvy NAFTA takzvané a tak dále. On jde tvrdě po amerických zájmech, už tady v Kanadě začínají plakat nad tím, že Kanadu strašně poškozuje, že se dívá jenom na sebe. No samozřejmě, je to americký prezident. No jistě. Jako to není prezident světa, nemá on se s tím nikdy netajil. A na těchto základech taky vyhrál americké volby. No, v podstatě všichni si uvědomovali nebo očekávali, vzhlíželi na Trumpa s takovými nadějemi, že až se dostane k moci v Bílém domě, tak to bude taková ta spanilá kovbojská jízda solitéra Trumpa, který s tím establishmentem konečně jednou zatočí. A v podstatě teď si všichni uvědomují, že to není pravda, že on musí postupovat po krůčcích. To přece všichni museli vědět pro Boha, že to není běh na krátkou trať, že to je běh na dlouhou trať s velice propracovaným sofistikovaným plánem, jakým způsobem se postupně vypořádávat. A právě, jak jsi říkal, s tou skupinou republikánů to bude velmi zajímavé sledovat. No, je třeba si uvědomit, že nežijeme v hollywoodském filmu, kdy do Ameriky přijde nějaký prezident, třískne rukou do stolu, začne tam všechno lítat, všichni se z něho podělají takzvaně a tak dále. Takhle to v žádném případě nefunguje, že jo. Tyto síly, třeba tomu říkejme onen deep state, nebo ty tajné síly v Americe nikdy neměly problém oddělat prezidenta, který nefungoval podle jejich přání. A já si myslím, jsem přesvědčen, že Donald Trump není hloupý, když někdy některé jeho projevy a rozhodnutí nevypadají takto, ale určitě není hloupý a ví, že se nemůže čelem, že nemůže hrát filmového hrdinu, protože by taky mohl velice
velice rychle skončit jako Kennedy, anebo spoustu lidí před ním. Ono se v podstatě velmi často poukazuje na smrt Kennedyho, která je nevysvětlitelná v mnoha úhlech pohledu, ale já si myslím, že ta praxe před 50 lety, že už to by nastala v Americe snad revoluce občanská, ne? Protože taková smrt náhlá, jako tu už v podstatě nikdo nevěří, že by ho někdo oddělal od prásku nějaký sniper. V podstatě hodilo by se to na nějakého nevinného človíčka, který byl nějaký psychopat a potřeboval se Trumpa zbavit, protože měl nějaké představy, nějaké vidiny a tak dále, tak v to už by v podstatě nikdo nemohl věřit, ne? O, tak jako samozřejmě možná jo, možná ne, já si nemyslím, že by nikdo tomu věřit nemohl, on se, když už se budeme bavit tady o tom, tak on se vždycky najde, může najít nějaký takzvaně blázen, který byl proti Trumpovi, který ho nemohl snést a prostě oddělal, jasně. Jako tohle jsou věci, které se dají udělat jakkoliv, no prozatím se ho snaží sejmout čistě touto cestou, o kterou se snaží sejmout a v podstatě nejen jeho, ale všechny lidi, kteří by se okolo něho mohli jako pohybovat. Ono když vezme, že už 40% Američanů nevěří 11. září 2001, té oficiální historce, která byla kolem tohoto příběhu vyhotovená, naplánována, tak tohle to myslím, že Amerika by si opravdu prošla občanskou revolucí, kdyby přistoupili k nějaké takové podobné fyzické likvidaci. Ale jakou roli v rámci zpřísnění sankcí tu hrálo roli další slyšení zetě a poradce Donalda Trumpa a zároveň manžela Trumpovy dcery Ivanky Jareda Kushnera ve sněmovně reprezentantů v úterý 25. července 2017, kde v podstatě Kushner trval na tom, že žádný z jeho kontaktů s Rusy nebyl nevhodný, což on v podstatě prohlásil po skončení neveřejného zasedání pro tajné služby amerického senátu den předtím, čili v pondělí 24. července 2017. Takže jak k celkové atmosféře vyhrocené rusofobní paranoje přispělo tohle slyšení? Přispělo to tak, že to jakoby nahnalo vodu na mlyn pouze těm, kteří tomu pořád ještě věří. Je to komedie a žijeme v bipolárním nebo vícepolárním světě v podstatě. O něm ruskému infiltrování do čehokoliv, manipulaci s americkýma volbama a tak dále, tak tomu také moc lidí nevěří v Americe. Věří tomu CNN, věří tomu všechny tady tyto média, které neustále 24 hodin denně analyzují cokoliv, každý detail z čehokoliv, třeba i z toho slyšení Kushnera. Na druhé straně i jsou veřejně dostupné důkazy oficiální, že různé takzvané napadení systému komputerové, takzvaný hacking z ruské strany, byl prokázán třeba i samotnou CIA v některých případech oficiálně, že to byl takzvaný inside job, takzvaná vnitřní práce, a takzvaná ruská stopa tam byla teprve potom do toho programu nebo do toho celého systému dodána. Takže tady se bavíme o něčem, o čem, OK, už bylo prokázáno, jak to bylo, ale na televizi, na CNN a všude v ostatních podobných médiích strašně hovoří o tom, jak Rusové napadli systém komputeru. Takže to teď na to člověk hledí a říká si, co čemu z toho, co vlastně bylo dokázáno, nerozumí tady tito lidé. My jsme v minulém rozhovoru našem rozebírali to napadení amerických počítačů v rámci amerických prezidentských voleb. Já teď z hlavy nevím datum, budete si to muset vážní posluchači najít, ale tam jsme opravdu detailně rozebírali, proč tomu tak není, na základě faktů firem zpřízněných osob, které byly zaangažovány do toho pátrání, jestli tam tedy proběhl nějaký ruský útok nebo neproběhl a jakým způsobem byl realizován. Takže jestli chcete, tak si to stáhněte. Ale já bych se tě zeptal, Jared Kushner vydal 11-stránkové prohlášení, které samozřejmě konzultoval s právníky, ale ještě před tím slyšením ale vyšlo najevo, že se Jared Kushner setkal s velmi významným ruským bankéřem, šéfem Vněšekonombank, Sergejem Gorkovem, že Jared Kushner navštívil nějakou roadshow, kterou ty banky pořádaly, a tam se s ním měl setkat, což je ale naprosto normální, že se vysocí vládní představitelé na nějakých akcích setkávají, že nežijí ve vzduchoprázdnu, což prohlásil třeba i mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov, a oni z toho udělají hned šílenou aféru, jako by téměř domluvali nějaký státní převrat. Jo. Přesně to je ono, o čem mluvím. Tady oni se chytají každého stébla, tonoucí se stébla chytá, takže oni se chytají každého stébla, co by mohli na ně navléct. Jo, tady já si myslím,
Já si myslím, že kdyby někdo z nich si šel koupit do nějakého ruského deli v New Yorku okurky, tak už tak je to úplně to samé. Jako, ano, ano, já ano. Si kolikrát říkám, jestli bych si třeba, kdybych bydlel v Americe a kdybych bydlel někde ve Washingtonu, jestli bych si nemusel změnit jméno, že jo, protože mám vlastně jakoby ruské jméno taky. Takže tady tohle je úplná paranoia takzvaně a to není vůbec to nemá žádné, jak říkám, to je jenom pro tady ty nadšence, kteří hýkají nadšením, když se najde zase něco ruského. Těch lidí je dost, kteří fanaticky věří opravdu této ruské stopě. Není jich zas málo, ale jak říkám, většina lidí, které znám v Americe, tak má tady v tomto docela jasno. A třeba i oni e-maily Hillary Clintonové, což teda se snaží teďka znovu rozběhnout ono vyšetřování, tak ty e-maily Hillary Clintonové, které byly takzvaně, které hodili na to, že to byly vlastně Rusové, kteří ty e-maily jakoby napadli a dali to na veřejnost, dali to WikiLeaks a tak dále, tak samotná WikiLeaks řekla, že to byla vnitřní práce, že ty e-maily dostali od někoho zevnitř Ameriky, no a vlastně tady onen znovu řeknu Steve Pěčeník a ti lidé z těch různých organizací, tajných nebo polotajných, tak potvrdili, že oni to byli, kdo spolupracují s WikiLeaks, že oni dodali Julii Assangeovi veškeré informace a ty e-maily od Hillary Clinton, že ty e-maily oni dostali od někoho, kdo byl vevnitř DNC demokratické strany. No a pak tady máme onoho Seth, teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, prvním jménem Seth, Rich Seth, který jo, byl Rich Seth, zastřelen. Ano, to jsme taky mluvili minule, přesně. Uhum. Ano, který byl zastřelen, který, ono to vypadalo, že to byl on, kdo všechny ty e-maily vytáhl vlastně a do dneška se jeho smrt nevyšetřila, že jo, řekli, že to byla nepovedená loupež, přitom měl na sobě peněženku, hodinky a všechno ostatní, takže to je pořád dokola, to je pořád a spoustu, kdo si chce pravdu najít, tak si ji najde, kdo chce věřit bludu, tak bludu věřit bude. A ono to bude asi něco podobného, jako jsem nedávno četl v českém tisku, kdy probíhala, co to bylo, nějaká čínská konference a byl tam Sobotka, byli tam všichni ostatní velké setkání s čínskými protějšky a já se na to dívám a říkal jsem si, kde je Láma Kalousek s tibetskou vlajkou? Kde jsou všechny ty média, které úplně šílely, když Zeman jel do Číny, když Zeman něco řekl o Číně a tak dále, ale že se zbytek vlády teďka paktuje s Čínou, to už je najednou v pořádku? Jako to je úplně to samé, to je absolutně úplně to samé. Zeman něco udělá, je to velice špatně, ale zbytek vlády udělá úplně to samé a nic se neděje, v pohodě, Láma Kalousek sedí doma a dělá jakoby nic. V podstatě ty figurky jenom skáčou podle nějakého předem daného klíče, protože to není normální tohleto. Každopádně, když se vrátíme k té Hillary Clintonové, my tady máme i nějaké náznaky před ještě inaugurací Donalda Trumpa 20. ledna 2017. Třeba mluvčí Donalda Trumpa Kellyanne Conleyovou, tak ta nevyloučila vytvoření zvláštního žalobce proti Clintonové. Ona se o tom nechala slyšet před tou inaugurací jeho a navíc Rudy Giuliani, ať si o něm můžeme myslet, co chceme, žhavý kandidát na ministra spravedlnosti tehdy ještě, tak on se nechal slyšet před inaugurací, že by Hillary měla stanout před soudem, ve který všichni Američané věří. On to prohlásil na Fox News tehdy a zprávu převzala i Bloomberg. Takže ty náznaky už tady byly i před volbama v podstatě. Náznaky tam byly před volbama, spoustu lidí tedy jakoby takzvaně má to Trumpovi za zlé, nebo je naštváno na Trumpa, že v tomto jakoby nepokračoval nějak očividně, ale jak je vidět, tak se v tom pokračuje, akorát to nemohl asi udělat tak okatě a možná, že to byl nějaký tah, kdy jakoby po svém zvolení od toho upustil, protože nějaké takové náznaky tam byly v některých jeho prohlášeních, když se ho na to ptali, tak řekl něco v tom smyslu, no my se tím budeme zabývat, ale ono to nebude tak hrozné, jo, nějak, nebo že se nestalo nic zas tak hrozného. Protože on věděl, co se možná chystá, taky nechtěl předem vyplašit, že? Taky. To je otázka, protože znovu vzpomenu onoho Steva Pěčeníka a jeho lidí, kteří řekli, že po Hillary Clintonové a všech lidech okolo půjdou. A když vidíme, že vlastně teď se znovu snaží
musí vést k životu a vyšetřování Hillary Clintonové a lidí okolo nich. Takže já si myslím, že tohle to v žádném případě neusnulo. Ono všechno je, že jo, v politice všechno musí být, nic není tak přímého, jak bychom si přáli. Jak říkám, není to hollywoodský film. Oni dělají svoji hru, kde něco se musí dát, něčeho se musíš zdát, aby si něco získal, takže uvidíme, co se stane. Jako my můžeme pouze spekulovat. Ale uvidíme, co se bude dít. V každém případě to, podle mého, v každém případě to vypadá slibně. A nehledě k tomu, že Hillary Clintonová krátce po své prohře zavřela svůj známý fond, nebo jak se tomu řekne, nadace. Ano. A tato nadace totiž měla být pod vyšetřováním kvůli samozřejmě korupci, money laundering, což je praní peněz. Tam byla během volebního období, kolem toho byly strašné, nebo vycházely strašné aféry, co Clintonovi dělali přes svoji nadaci. V podstatě jejich nadace sloužila jakoby cesta k přímému korumpování, kdy do Clintonovy nadace pumpovali ve velkém saudové peníze. Pumpovali tam peníze různí lidé, kteří byli spojeni s terorismem, s různými režimy z jiných zemí. Clintonova nadace sbírala ve velkém peníze pro Haiti. Vlastně se potom přišlo na to, že samotný bývalý prezident Haiti byl na setkání předvolebním s Trumpem, kdy to vypadalo, že Trump o tom vůbec nevěděl. A onen prezident seděl v publiku, požádal o slovo, vzal si mikrofon, já jsem viděl to video a řekl, že doufá, že prezident Trump půjde po Hillary Clintonové, která zničila jeho zemi, která prostě ukradla všechno, co se dalo, vybrala na ně peníze a myslím, že jenom snad 4% z těch milionů a milionů dolarů šly na Haiti a z toho to byla velká aféra. Bushovi a Clintonovi dohromady postavili nějaký velký resort hotelovi nebo golfovi tam, ok? Za peníze, které měly být na pomoc lidem na Haiti. Z toho byla taky velká aféra, ale samozřejmě to velice rychle utichlo. A jenom tak mimo pro zajímavost, nějaký, teď si nevzpomenu, teď bych kecal takzvaně, někdo z Haiti, ale nebyl to onen prezident, ale teď nevím, jestli to byl bývalý prezident anebo bývalý vládní činitel z Haiti, záhadně zemřel, který šel právě po Clintonové a šel po té jejich organizaci. Před pár dny došlo k jeho úmrtí. A myslím, že v hotelu v Americe zemřel na infarkt, mám takové tušení. Na zástavu srdce, ano. Myslím, že každý, kdo zemře, tak oni vždycky řeknou, že zemřel na zástavu srdce, ale každý, ano, kdo zemře, tak se mu zastaví srdce, takže ono to je takové prohlášení, kterého nikdo není chytrý, zemřel na zástavu srdce, že jo. Ano, ano, a mimo jiné na zástavu srdce zemřel majitel ruské televize Russia Today, ano, který přiletěl do Washingtonu, do hotelu, byl tam v hotelu, zemřel na zástavu srdce a mimo jiné na zástavu srdce zemřel třeba onen reporter z Frankfurter Allgemeine Zeitung Udo Ulfkott, který začal vlastně veřejně vyprávět o tom pro posluchače, kteří minuli naše předešlé díly, který začal veřejně mluvit o tom, jak vlastně novináři v dnešní době jsou pouze stenografové pro tajné služby jejich zemí a CIA, kdy on začal mluvit o tom, že vlastně on nevědomně v podstatě pracoval pro CIA, mluvil o tom, jak ho začali Američani zvat do Ameriky, dali mu čestné občanství, plácali ho neustále po zádech, strašní kamarádi, a došlo mu to až tehdy, když mu do kanceláře přinesla německá tajná služba článek o Kadáfim a řekli mu, tady toto napíšeš do novin, tak v tom momentě se mu rozsvítilo, co vlastně dělat. Tak onen Udo Ulfkott zemřel na minulý rok, bylo to na začátku tohoto roku, nebo minulý rok, myslím, zemřel na infarkt a co jsem se dozvěděl před pár dny, čirou náhodou, tak onen infarkt je nějak nevysvětlený do dneška. Prostě a dobře nemůžou zjistit, co jeho infarkt způsobilo, no, takže lidé umírají, no.
No, abychom se vrátili zpět do současnosti, máme tu třeba ruskou advokátku Veselnickou. O té se ví, že je ve spojení s ruskou tajnou službou a setkal se s ní právě syn Donalda Trumpa, takže těch setkání tam bylo daleko více. Teď se začíná hovořit o odchodu ministra zahraničí Ricka Tillersona. Nedostává se americká administrativa do hluboké krize, že pořád stupňovali a vyostřovali svá prohlášení vůči Rusku, ne Trump, ale američtí vysocí představitelé, že teď v podstatě nemají kam uhnout. Ano, oni se zakopávají neustále do rohu. A jak říkám, on ten boj, to vypadá, že eskaluje. Je to vidět na všech frontách, je to vidět právě i tím, co jsme zmiňovali před chvílí, že vlastně to vypadá, že ona takzvaně utlačovaná Trumpova strana nebo klika se rozhodla, se rozhodla přejít do ofenzívy. A ano, všichni ti, kdo jsou proti Trumpovi, kdo vyřvávají o Rusku, a tak ti se znevěrohodňují jeden den za druhým v podstatě. Nicméně média to opomíjejí a média si pořád melou své. Dále máme tady třeba ruského velvyslance ve Spojených státech, Sergeje Kisliaka, který po 9 letech v této diplomatické misi, konkrétně 22. července 2017, končí. Sergej Kisliak, to je dost zajímavá postava mimochodem, když si o něm něco řekneme. Ročník 1950, nejprve vystudoval na inženýra, potom v Všesvazovou akademii zahraničního obchodu v Sovětském svazu a v 27 letech se stal úředníkem ministerstva zahraničí Sovětského svazu a v 31 letech, konkrétně v roce 1981, se stal druhým tajemníkem stálé mise SSSR v New Yorku a v letech 1985 až 89 se stal pod tom prvním tajemníkem a radou sovětské ambasády ve Spojených státech a od roku 2008 až do toho 22. července 2017, tedy 9 let, byl velvyslancem Ruské federace ve Spojených státech. Myslí, že jeho náhlý odchod souvisí s kauzou ruského ovlivňování amerických prezidentských voleb, což Moskva důrazně popírá taky. Těžko říct, jak jsem říkal předtím, já tady o tomhle tom zrovna moc nevím o něm, ale v podstatě bych řekl, že tohle to může být součást oné protiruské horečky, která se prostě stupňuje a hledají jakýkoliv důvod k čemukoliv obvinit kohokoliv kolem Trumpa z jakýchkoliv vztahů. Takže je možné, že bylo něco neúnosného v tom momentě pro tohoto člověka, že třeba byl odvolán nebo se rozhodl, v podstatě musel být odvolán, jako určitě asi, že uznali, že Moskva uznala, že by bylo lepší, kdyby odešel. Můžou to být nějaké takovéto tahy, těžko říct. Totiž Sergej Kisliak se měl setkat s generálem Michaelem Flynnem, anebo také vyšla na povrch komunikace Sergeje Kisliaka s bývalým generálním prokurátorem americkým Sessionsem. Co to podle tebe dokazuje? Protože mnozí mu vytýkají, že byl přímo tou ústřední figurou, u kterého se zbíhaly ty všechny nitky v rámci toho ovlivňování amerických voleb prezidentských. Tak co tohle všechno dokazuje? Nedokazuje to vůbec nic, protože když by se zaměřili na amerického velvyslance v Moskvě, který by tam byl spoustu let, a když by se zaměřili na veškeré jeho komunikace, s kým se kdy v Moskvě setkal, tak by ho mohli krásně označit za agenta FSB. Prostě a dobře, když je někdo velvyslanec, když je někdo na nějaké pozici a je v té zemi a je tam dlouhou dobu, tak samozřejmě, že nebude chodit do ruského klubu, do ruské restaurace a setkávat se jenom s Rusama a vyhybat se americkým jakýmkoliv činitelům. Jako to je totální nesmysl. Prázdnu. Ano, a tak samo kontakty Jareda Kushnera, který se pohyboval ve světě biznisu, který se pohyboval v různých sférách, zvlášť New York. V New Yorku je velké zastoupení lidí odevšad. Když se stane najednou Čína nepřítelem číslo jedna, tak vyjde najednou najevo, že třeba Jared Kushner je vlastně agent Číny, protože se určitě setkával s čínskými developery v New Yorku, určitě se setkával s čínskými lidmi a nakonec by mohli vytáhnout čínského velvyslance, který by byl v Americe spoustu let a zjistit úplně ty samé kontakty, jako měl onen ruský velvyslanec. Takže tohle je totální nesmysl.
Mimochodem, dolní sněmovna Ruské dumy už v polovině května tohoto roku jednala o příštím velvyslanci Ruska ve Spojených státech, kterým se má stát náměstek ruského ministra zahraničí Anatolij Antonov. Tak to je jenom informace poslední k této polovině pořadu. Posloucháte Svobodný vysílač, zdraví vás Vítek u poslechu studia Tapin Radio pořadu cyklu pořadu Hovory u Kláposnice. Jehož dnešním hostem je Láďa z kanadské Britské Kolumbie. Rozebíráme americké podezření v rámci vněšování do prezidentských voleb Ruskem a rozebíráme také zpřísnění sankcí, které jsou vedeny z pozice americké administrativy vůči Rusku, a v tom též tématu budeme pokračovat i v druhé polovině. Takže se máte na co těšit, máme tady docela zajímavé další informace. Po hudební pauze jsme tu zpátky, hezký večer. Hezký dobrý večer, vážení posluchači, vracíme se tu opět zpátky. Po písničce posloucháte Svobodný vysílač, stále studio Tapin Radio, od jehož mikrofonu vás zdraví Vítek z cyklu pořadu Hovory u Klábosnice, a dnešním hostem je Láďa z kanadské Britské Kolumbie. Láďo, víte ještě jednou u nás. Zdravím opět posluchače. Měli jsme tu pár úniků informací, třeba v souvislosti s pořádáním summitu G20 v Hamburku v pátek a v sobotu 7. a 8. července 2017, tak třeba jeden únik informací se týkal ruské dodávky systému S-400 Turecku. To je velmi zajímavé, takže Rusko kromě upevnění svých pozic v Sýrii a na Blízkém východě vstupuje na zbraňový trh nejdůležitější země NATO v regionu. A turecká agentura Anadolu zveřejnila v úterý 18. července 2017 souřadnice 10 amerických základen na severu Sýrie v oblasti kontrolované kurdskými milicemi IPG. A k úniku této informace došlo po objevení další informace v rámci dohody Spojených států s Polskem o dodávce systému protivzdušné obrany Patriot v Varšavě. Takže co to znamená pro NATO v podstatě, tyhle ty docela zajímavé věci? To jsem se vyloženě smál a řekl jsem si, není to NATO super organizace. Velmi smělená, jeden člen zbrojí s nepřítelem číslo jedna, uzavírá pakty, druhý člen zbrojí se svým v podstatě přítelem nebo mecenášem, to znamená s Amerikou. No, nemá to chybu, to NATO je opravdu sevřená organizace, opravdu bych v ně vkládal úplně plnou důvěru, jako ve všem. To Rusko mimochodem, ta informace ano, proběhla někde okolo toho času toho setkání G20 a před pár dny vlastně okolo toho byl znovu humbuk v určitých médiích, protože prezident Erdogan v podstatě oficiálně prohlásil, že ano, že berou ty S-400 od Rusů, jo, že už to je jako oficiální. Takže je to velice zajímavé, nicméně nepřekvapující, protože Erdogan ten jde ode zdi ke zdi, zleva doprava. A ruský vliv tam je vlastně od onoho pokusu o Erdoganovo sesazení nebo i zavraždění dokonce, tak Erdogan se otočil k Americe zády a čelem k Rusku prozatím. Mimochodem, všiml jsi si, jak Macron po jednání s Trumpem výrazně změnil francouzskou pozici, když prohlásil, že Paříž už dále netrvá na Asadově odstoupení v Sýrii. Takže Polsko a teď zdá se, že i Francie se začínají ucházet o roli prioritních spojenců Spojených států v Evropě, a navíc dochází k jakémusi vytěsňování Německa, protože Merkelová oblíbenkyně Obamy nemá dobré vztahy s Donaldem Trumpem a neskrývá rozladění z nového uspořádání konfigurace nebo formátu americké politiky. Před chvílí jsme se tu bavili o dodávkách zemního plynu v rámci německo-ruského Nord Streamu, který je také citelně narušován právě tímto spojenectvím Polska se Spojenými státy, kde mají v podobě Polska jakéhosi trojského koně Američané v Evropě, tak zdá se, že i Francie dost výrazně mění rétoriku a strategické postupy další. To je velice zajímavá věc. Vypadá to, těžko říct, jestli to je Trumpova hra, anebo Macron, všichni víme, je poslíček bankéřů. Těžko říct, jestli dostal příkaz zhora, nebo jestli mu Trump něco vzkázal nebo nabídnul lepší deal, takzvaně lepší obchod. V každém případě to, čeho jsme svědky, tak to vypadá, že dochází k umělému rozlamování Evropy, rozlamování one Evropské unie. Přesně. Rozkládání one Evropské unie. Kým? To je těžko říct. A já očividně, ano, já jsem o tom četl
spoustu chytrých článků, že jo, dneska má každý svůj velice, velice akademický rozbor udělaný a tak dále. Ono je to všechno pěkné, ale já si myslím, že všichni ti odborníci ví tolik, co my dva. Děje se něco, mi to připadá tak, že je tam snaha o rozbití Evropské unie, že je tam snaha o rozhádání Evropské unie. A co se týká Polska a Francie, ono to vypadá, že se Francie od Německa jakoby odděluje. Polsko taky nemělo s Německem, mělo hodně nesouhlasu v poslední době, takže se vytvářejí nějaké nové kliky, co toho má být důsledek, co tím, kdo sleduje, těžko říct, to říkám. Možná je docela zajímavá i vazba v rámci pracovní skupiny ohledně bezpečnosti, kterou pořádala Vyšegrádská čtyřka spolu s Izraelem. Tak to spojenectví Polska s Amerikou, se Spojenými státy, může mít i zajímavé konsekvence i z pozice tohoto uspořádání pracovní skupiny. Těžko říct, Izrael, co se tak dívám, tak Izrael působí tak nějak zajímavě. Izrael měl odjakživa, za posledních několik desítek let měl, se říkalo, Ameriku pod kontrolou. Říkalo se, že prostě izraelská lobby ve Washingtonu... Amerika jsou svaly Izraele. Ano, že je ve Washingtonu jako doma. Když se třeba vrátíme k onomu 11. září, já jsem slyšel spoustu rozhovorů svědků různých, co měli co dočinění něco s 11. zářím. A vyšlo z toho pár zajímavých detailů, kdy mi to připadá, že hodně věcí okolo 11. září bylo organizováno Izraelem. Zneužití, který v podstatě to vypadá, že někdo zneužil oni Araby, jako oni třeba Saudskou Arábii, zneužil anebo spolupracoval. Že jako zpravodajská hra, že oni věděli, že něco podobného chystají na Mossad a neprozradili to americkým tajemstvím. Ne. Tam byl podle toho, co jsem slyšel, tak tam neže věděli, ale způsobili. Přímo aktivně v podstatě na tom pracovali. Já jsem slyšel rozhovory s ženskou, která dělala pro JP Morgan Chase, měla na starosti programy počítačové na modelování různých situací finančních akcí, finančních transakcí v budoucích a tak dále. A ona shodou okolností bydlela vedle dvojčat a to ráno nějak později šla do práce a vlastně minula teda to letadlo, které vletělo to první do budovy, a ona byla pomocnící nebo dobrovolnící jakoby záchranného týmu v New Yorku. Takže ona, když viděla, že to letadlo vletělo do té budovy, tak říkala, že utíkala domů, převlekla se a utíkala zpátky, jako hned volala teda na tu záchranou organizaci, tak oni řekli, jo, utíkej tady k těm budovám, něco se děje. Takže ona tam byla celou tu dobu, kdy vletělo i druhé letadlo do té budovy a tak dále, tak oni byli, shodou okolností, ona byla vedle té budovy 7, vedle té kontraverzní budovy číslo 7, která spadla sama od sebe. A třeba ona říkala, že když byli vedle té budovy a hořelo tam, že tam byl prach, že nebylo vidět prostě na nataženou ruku. No a že tam byl prostě strašný zmatek, ale ta budova hořela z nějakého důvodu, ta budova číslo 7. A ona třeba řekla, že za nimi přišli požárníci a že jim řekli, ať zbalí ty stany, to svoje stanoviště, a ať ho přesunou o dvě ulice dál, že budou strhávat tu budovu 7. Aha, jo? Aha. A ta moderátorka, co jí zpovídala, se zarazila, říká, počkej, co si to teď řekla, že budou strhávat? Ona říká, jo, tak jako my jsme to tak všichni, jsme tomu rozuměli, oni přišli a řekli nám, přesuňte svoje stanoviště, the building will go down, znamená, budova půjde dolů. Možná v BBC by ti to upřesnili třeba. No, tam to věděli o 23 minut dříve, no. Na to narážím, ano. Takže, a možná, že ti požárníci sledovali BBC v tu dobu, jako těžko říct. Takže ona, jako to byl jeden takový detail, potom tam popisovala, jak vlastně americká vláda, všechny ty organizace házely klacky pod nohy všem, kdo tam pracovali a kdo měli zdravotní potíže a tak dále, jak byli vyloženě persekuováni a vyloženě jakoby umlčování
a tak dále. No, ale to nejhlavnější přišlo v ten den, kdy ona byla zpátky v práci a prostě dobře měla pohovor s nějakou firmou, která se snažila prodat bance JP Morgan jejich software, modelový software. No a ona firma jí byla doporučena, protože tato firma je kontraktorem pro všechny hlavní americké bezpečnostní služby, pro FBI, pro CIA, pro kontrolu leteckého provozu, to je důležité si zapamatovat teďka, co jsem řekl, pro kontrolu leteckého provozu a pro další nějaké organizace. A tak ona s nima dělala ten pohovor, ale hned jak přišli, tak říkala, oni prostě přinesli svoje notebooky a my se napojíme na váš systém, my vám ukážeme, jak to funguje. Ona říkala, to byla úplně červená vlajka, protože říkala, v našem biznisu my si nemůžeme dovolit, aby přišel někdo s nějakým svým laptopem a napojil se na náš systém. Může ti tam nasadit okamžitě virus, dostane se dovnitř. Říká, ne. Vlastně zvlášť, by byl třeba ruský hacker, kdyby to bylo třeba ještě, jo. No jasně. A ona říká, ne, tohle, to, jako vy jste nový v tom biznisu, nebo co, takhle to nefunguje, tohle je absolutně nemyslitelné. Takže říkala, běžela k telefonu, zavolala tomu, kdo jí tu firmu doporučil a řekla mu, prosím tě, co to je za lidi, koho jsi mi to doporučil tady. A ten člověk řekl, ten člověk prý jakoby po telefonu zblednul, by se to tak dalo říct, a řekl, oni jsou u tebe? A ona říká, ano, oni jsou tady ve firmě. A on říká, ježíš, to já jsem nevěděl, to jsi tam neměla pouštět. A ona říká, z jakého důvodu? On říká, podívej se na stránky FBI. A on říká, tam je nějaký problém s tou firmou. No tak ona se podívala na stránky FBI a ten člověk, který seděl u ní v kanceláři, byl na stránkách FBI jako most wanted, jako hledaný. Jo. A takže vlastně se na to podívala, říkala, co se tady děje, co tohle to má znamenat. Takže jí potom řekli, ať je chvíli drží v kanceláři a pak jí bylo nařízené, ať je nechá jít, takže odešli. No a jí to nešlo do hlavy, takže se do toho začala vrtat, takže zjistila, že tato firma je ze Saudské Arábie. Potom začala teda, šla za nadřízenými v bance a řekla, tohle to není normální, tady se něco děje. Zkontaktovala FBI a začalo vyšetřování a ona dostala padáka. Po 25 letech v bance z neobjasněných důvodů ji vyhodili. Jasně. Takže to byl pro ní ještě navíc další náboj, aby do toho tím tuplem teda šla, aby zjistila, o co se tady jedná. Takže začala do toho vrtat, tak si představ, že ona říkala, já nemám žádné důkazy, ale říkala, ale jelikož tato firma dělá software na modelové situace, kdy ona převezme, ten software převezme kontrolu nad tvým počítačem a hodí tam modelovou situaci, virtuální reality. A říká, a je to možné udělat tak, že si toho ani nevšimneš. Říká, právě proto bych nikdy nedovolila jim se připojit na náš systém. Protože ona říkala, abyste tomu rozuměli, oni vám se můžou nabourat do systému a začít vám třeba jakoby přesunovat účty, ale vám se to na počítači vůbec neujeví. Vám se objeví, že ten účet furt tam je, že peníze jsou tam, přitom tam vůbec nebudou, protože oni vám nahodili úplně něco jiného na počítač. A co to znamená virtuální realita, nebo co to znamená změna té virtuální reality? Jako virtuální realita v podobě čeho? Na počítači. V podstatě jednoduše řečeno, tento software dělá modelové situace pro finančnictví v jejím případě, kdy oni modelují situace, co se může stát, když třeba dojde, abych to velice zjednodušeně řekl, když dojde k nějaké události, někde bouchne ropovod. Co to udělá s cenama plynu v té a v té oblasti? Jo? Ten počítač dělá svoje modelové situace a háže ti to na obrazovku, na monitor. Takže ty vidíš něco, jako co by se stalo, vypadá to jako realita, ale přitom to není realita. A ona říkala, když si uvědomila, že tady tato firma dělá software pro kontrolu leteckého provozu a že se potom na to dívala a tato firma měla, její software používala kontrola leteckého provozu ve Washingtonu a v New Yorku v době 11. září. Takže říkala, že jí začalo potom docházet, když se dívala na všechny ty kontakty a na to, co se dělo okolo toho. Říká, já nemám důkaz, já to nemůžu doložit. Říkala, ale představte si, že 11. září kontrola leteckého provozu, ty letadla, které letěly do těch dvojčat, vůbec neviděla. Na jejich radarech ty letadla letěly normální cestou, právě pro
proto se potom začalo mluvit, že to byly hologramy, že to nebyly žádné letadla a tak dále. Jo? Ona říkala, ne, letadla to byly. Já jsem tam stala vedle té budovy. Říká, jako to, že mi někdo řekne, že to byly hologramy, říká, to je nesmysl, já jsem tam byla u toho. Ale říkala, ale že jí potom docvaklo, že vlastně díky té firmě někdo, kdo tu firmu, očividně za tou firmou někdo stojí, velmi vysoce postavený v Americe, někdo mohl tuto firmu využít k tomu, aby hodila na monitory letecké kontroly virtuální realitu. To znamená, aby ta letecká kontrola neviděla ty letadla, které vidět neměla. Aha. A v tu dobu probíhalo cvičení leteckých sil v 11. NORADu. A nacvičovali stejný scénář. Právě proto byli rozhození takzvaně pracovníci leteckého provozu, kteří neviděli najednou, co se děje a mysleli si, že je to všechno součást cvičení. Ano, on se totiž tam ptal, ten dispečer, jestli se jedná o cvičení nebo o realitu skutečně. A přitom, takže ona říkala, tato firma má software i v Pentagonu, takže tohle všechno jí začalo nějak připadat velice divné. Nicméně říkala, že jí bylo doporučeno s FBI jedním agentem, že jí zavolal a že jí říkal, že se má na všechno tady toto vykašlat, že má od toho odejít, že to je daleko větší než oni dva, než on, než celé FBI, než ona, a říkal, že je to velice divné všechno a že by jí doporučoval, aby to vzdala, protože jemu on dostal indicie toho, že to má nechat na pokoji. A tato firma ze Saudské Arábie potom jakoby byla pod nějakým vyšetřováním, nicméně změnila, byla pod vyšetřováním, protože onen člověk, který seděl v její kanceláři, byl spojen oficiálně s terorismem, takže ta firma toho člověka jakoby vyhodila. Nicméně se potom zjistilo, že ten člověk je pořád jakoby má tu firmu pod kontrolou. No, ale co se zjistilo potom, že ona firma saudsko-arabská slavná má spojení s Mosádem. A nezávisle na tom jsem potom slyšel rozhovor s druhým člověkem, který měl zase něco společného s bezpečností a s bezpečností v New Yorku. A on tam popisoval, jak došlo ke koupi nebo k pronájmu dvojčat krátce před 11. zářím o ním Židem, jakoby. Ano, Silversteinem. Silversteinem. Jak došlo k tím pádem, dostal pod kontrolu takzvaný přístav newyorský, Port Authority, se tomu říká, jak se tam začaly dít velké změny v zabezpečení a tak dále a tak dále. Prostě to jsou takové, já už si to nepamatuju všechno do detailu. Ale prostě a dobře došel v závěru, že ano, spolupracovali tam firmy, které měly napojení na Saudskou Arábii u těch dvojčat a v tom přístavu New Yorkském nějakou tu dobu před 11. zářím, ale co vyšlo z jeho rozhovoru, tak tam byl velký vliv Mossadu na všechno. Kdo kontroloval, prostě ta firma, která měla na starosti zabezpečení, ta security firm, která měla zabezpečení dvojčat na starosti a zabezpečení přístavu, tak v té firmě, ve vedení té firmy a figurovali sami agenti Mossadu. Takže to všechno, když jsem slyšel, tak když si člověk tohle to dává dohromady, tak to vypadá velice zajímavě. A on shodou okolností, tady ten člověk potom slyšel o této ženské z JP Morgan Chase a i se tam i o ní zmiňoval, něco tam o ní zmiňoval. No nicméně jsem nikde jako další takové teorie neslyšel, ale to je to jenom, když jsme se bavili o Izraeli a o 11. září a o vlivu Izraele na Ameriku, že tohle to vypadá velice zajímavě a vypadá to, zapadá to do těch teorií, kdy vlastně se říkalo, že Izrael jakoby začal v poslední době ztrácet kontrolu nad Washingtonem, v poslední době myšleno před 11. zářím, že začal v té době ztrácet kontrolu nad Washingtonem a že bylo třeba znovu přitvrdit takzvaně.
Takže jsou to všechno jenom teorie a dohady, pravdu se asi nedozvíme, ale tohle to je takové jako toho spojení, když jsme se bavili o Izraeli o tom s tím 11. zářím. Ano, my jsme se k tomu v podstatě dostali přes spojenectví Spojených států a Polska, a respektive Francie, a potom jsme řešili V4 versus Polsko, a potom jsme řešili pracovní skupinu v rámci bezpečnosti Izraela s V4, a to jsou ty asociace, které nás přivedly právě k tomu 11. září. Vrátíme se ale zpět do současnosti, byť to jsou velmi zajímavé střípky, informativní, velice inspirativní střípky z minulosti, které postupně vyplouvají na povrch. Ale vrátíme se tedy k tomu pokusu Spojených států vzít Německu kontrolu nad polovinou zemí Evropské unie. Evidentně tuto vůdčí úlohu má převzít Francie a Polsko a získat tuto polovinu pro Spojené státy. Takže Německo je teď v podstatě zaháněné do stále větší ofenzivy, proto Merkelová mluvila o Německu, které se nemůže spolehnout na amerického partnera a mělo by vzít situaci do vlastních rukou a tak dále. No, přejdeme k dalším věcem ohledně ruských sankcí, protože ono by se to možná nemuselo tak přímo zdát, ale je to velmi zajímavé téma. Ruská ekonomika se z důvodu sankcí Evropské unie začala restrukturalizovat. Začala preferovat čistě lokální hráče v rámci stěžejních komodit, nicméně mnoho zahraničních firem, které na ruském trhu působí 15-20 let, investovaly do založení vlastní výroby v Rusku, což je dnes bezesporu konkurenční výhoda v rámci dané lokalizace nebo náhrady dovozu, řekněme. Vývoz českých firem do Ruska, a to je velmi zajímavé, vývoz českých firem do Ruska za první čtvrtletí roku 2017 se zvýšil o 25% než loni v roce 2016 a celkový obrat stoupl o 35% navzdory sankcím Evropské unie. Ta čísla jsou podobná i s většinou členských zemí Evropské unie nebo i se Spojenými státy, jak jsme o tom hovořili na začátku. Začínají si nejen tedy evropské firmy hledat cesty, jak obcházet ty sankce, jak si máme tato čísla vysvětlovat, kdo z toho ve skutečnosti profituje? Tak jako, že by se firmy snažily obcházet sankce, to je logické, protože každý biznis se snaží obcházet regulace a nařízení, každý biznis jde za profitem, že jo. Ale kdo stanovoval ty sankce, tak si to musel přece uvědomovat, že k tomu dříve či později dojde. Já bych na tohle to zas tak moc nevsázel, protože, jak jsme se bavili dříve, ony ty sankce, zvlášť ten poslední zákon těch sankcí, vypadá, že je spíš, že je to ta takzvaná žabomyší válka ve Washingtonu, že je to, není to stanováno, není ten zákon stavěn tak, aby opravdu poškodil Rusko, ale je ten zákon stavěn tak, aby poškodil Donalda Trumpa a jeho reputaci a reputaci všech lidí okolo. Takže to nemusí. Nevsazel bych na to, že ty sankce jsou jednostranně zaměřené čistě na poškození Ruska nebo na odkrojení Evropské unie. Tady tento nový zákon je tak kontroverzní, právě proto, že poškozuje, teoreticky by mohlo škodit zájmy amerických firm, které sankce nesankce vesele investují v Rusku, jako by se nic nedělo. Tak najednou začaly tyto firmy vykřikovat, že tyto sankce, že tento zákon by je poškodil. A jak říkám, podle toho, co jsem se na to díval, co jsem o tom viděl, četl, slyšel. A tohle to je další tah na šachovnici proti Donaldu Trumpovi. Rusko před těmi sankcemi bylo výhradně orientované na ropu a zemní plyn a její vývoz, ale během těch sankcí došlo k restrukturalizaci ekonomiky ruské. Rusko je více soběstačné, nebo soběstačnější, abychom mohli hezky česky, v rámci mnoha segmentů hospodářství, mnoha komoditách. Dříve byl kurz třeba 80 rublů za dolar, nyní je to 60 rublů za dolar, takže ekonomika ruská kontinuálně roste. Myslíš, že Evropská unie paradoxně pomáhá Rusku ozdravit ekonomickou strukturu HDP, protože to bychom mohli dokládat i na výroku ruského ministra hospodářství třeba Alexandra Tkačeva ze září minulého roku 2016, který pronesl, že sankce by měly trvat co nejdéle, protože ruští spotřebitelé jsou nyní šťastní, protože v obchodech nacházejí domácí zboží. Takže abych se vrátil k té mé otázce, pomáhá Evropská unie paradoxně ozdravovat ruskou ekonomiku, ruský průmysl, ruské hospodářství?
každém případě. Teď jsem slyšel nedávno od jednoho biznismena z Ameriky, který byl vlastně v Rusku na nějakou návštěvu a tam se ptal nějakého toho ministra nebo někoho z vlády ruské, jak na jeho názor na ty sankce, a on mu řekl, prosím vás, ještě buďte na 4 roky naštvaní. Takže že tohle to potřebuje od spoustu lidí, kteří jsou cizinci žijící v Moskvě ze strany financí. Sleduju třeba několik lidí, kteří mají velký konzultační fond, konzultační firmu velkou finanční pro velké investiční fondy po světě, hlavně v Evropě. Tak dva z nich žijou v Moskvě, dva z toho vedení té firmy žijou v Moskvě přes 20 let a ti se pokaždé jenom smějou, když se jich někdo zeptá na ony ruské sankce a na to, co média vlastně říkají o Rusku, tak se smějou a říkají, my jsme tady přes 20 let a Rusko to jenom pomáhá. Právě to byli oni, od kterých jsem to slyšel poprvé, že ono umělé snižování ceny ropy a sankce Rusku sice ublíží trochu, ale v žádném případě nemají šanci nějak Rusko položit na kolena nebo přinutit, aby se vzdalo nebo podobně. A oni sami, tenkrát jsem to před pár lety od nich slyšel, že se začínají obchody zaplňovat novým zbožím, které už dávno neexistovalo, s firem, které už dávno byly zrušeny po pádu Sovětského svazu. Že popisovali tam, že po pádu Sovětského svazu vlastně všechno upadlo na tvář takzvaně v Rusku. No a vlastně, že dochází k takzvané renesanci. Lidé znovu objevují, co mohou dělat, co mohou vyrábět. Byl tam známý případ nějakého francouzského syra známého, který se kdysi do Ruska vyvážel pod sankcemi. I to bylo o francouzské firmě zakázáno a nějaká paní v Rusku vlastně objevila, jak tento sýr vyrábět a teď je to strašně populární. Obrovsky se jí zvedly zakázky prostě a ten její takzvaně v úzovkách francouzský sýr made in Russia se teď prodává ve všech obchodech, že? Takže od dalších lidí, kteří tam jedou, kteří tam cestujou, tak slyším jako docela dobré věci a třeba od Rusů samotných slyším ano, díky jejich díky těm sankcím třeba ruský rubl nemá takovou sílu, bylo pro ně dráž, nevím jestli je do dneška, ale ještě před rokem bylo pro ně dráž v zahraničí, kde Rusové mohutně lítají na zahraniční cesty, lítají nám tady do Karibiku ve velkém, že Kuba, Jamajka a tady Dominikána, to je plné Rusu, že? Takže jejich zahraniční dovolené jsou dražší, ale nemyslím si, že by to mělo nějaký velký dopad na nějaký hrozný dopad na jejich ekonomii. Takže ty ekonomické sankce se v určitém smyslu prolínají s těmi politickými a pokud ekonomika Ruska projde určitým ozdravným procesem, Vladimír Putin to pojme jako samozřejmě svoje vítězství a může definovat společného nepřítele a stmelit národ proti západu. A naopak ta chorobná zášť vůči Putinovi, která zaznívá svorně z Bruselu, se otočí proti euroelitám, proti nám, jakoby ostří té zbraně, se otočí proti ním, proti nám v podstatě. Ale mezi českými firmami roste zájem o obchodování se zeměmi společenství nezávislých států a s Ruskem. To potvrdil průzkum Ministerstva průmyslu a obchodu a Asociace malých a středních podniků České republiky v týdnu mezi 26. červnem až 2. červencem 2017. Předseda této asociace Karel Havlíček oznámil, že v meziročním srovnání je oživení obchodu vyšší přibližně o čtvrtinu. Jak důležité teritorium představuje Rusko pro české exportéry, kteří značnou část objemu vlastní výroby vyvážejí právě do Ruska a když to pojmeme šířeji třeba i pro americké firmy, myslíš tedy, že paradoxně je to po zavedení těch sankcí daleko výhodnější, protože oni v podstatě musí přesouvat tu výrobu do Ruska? Já si myslím, podle toho, co já vím, co já slyším, tak si myslím, že
že je to výhodné pro každého, kdo s Ruskem může mít nějaké obchodní aktivity, a to z jednoho prostého důvodu. Sankce způsobily, že Rusko si muselo vytvořit svůj platební systém. Visa a Mastercard, což jsou dvě hlavní společnosti, prostě pod sankcema museli Rusko bojkotovat. To přinutilo Rusko k zahájení vytváření svého vlastního platebního systému. Hrozili Rusku, že ho vyhodí z platebního systému SWIFT, takzvaný, to je systém pro převádění peněz mezinárodní. V tomhle tom všem je jediný bod, to, že se Rusko osamostatnilo, že zahájilo vlastně svůj platební systém, že zahajuje svoje vlastní platební karty. To znamená, že se Rusko totálně oddělilo od oné finanční nadvlády těch finančních elit, které vlastní Mezinárodní měnový fond, Světovou banku a podobně. Částečně, samozřejmě se neoddělili úplně, ale jsou částečně oddělení od vlivu některých bank, a to znamená od manipulací trhu, manipulací currency, manipulací měny. A to znamená, že v Rusku začíná vznikat nová ekonomie. Nová ekonomie založená na lokální výrobě, takzvaně lokální, to znamená ruské výrobě. A na spolupráci s bývalýma sovětskýma republikama, některýma nebo více z nich. Takže to je unikátní trh, kde můžeš jako firma investovat a nemusíš být závislý na onom takzvaném jakoby americkém systému nebo evropsko-americkém systému na stejných bankách, které tě můžou jakoby v určitých směrech stejně s tebou manipulovat nebo tě znevýhodňovat manipulací měn, jo, a tak dále. Je to prostě diverzifikace investic, bych tak tomu řekl, jako jo. Je to prostě, začíná se z toho vytvářet nový trh a začíná tam spousta nových příležitostí. Byl jsem třeba, nebo mluvil, slyšel jsem člověka, který byl na Krymu, navštívil Krym, je to člověk ze světa financí také, a ten se vrátil nadšený. Ten říká, hele, Krym, to může být budoucí francouzská riviéra. A on říká, když jsem se na to všechno díval, tam není v podstatě nic jakoby developováno ještě. Jako je to české slovo, už tady. Vyvíjeno, ne? Vyvíjeno to, že on říkal, tam je třeba prostě udělat pořádnou infrastrukturu. Tam je třeba vybudovat spoustu věcí, ale říkal, díky své pozici, díky klimatu a díky přírodě, jaká tam je, říká, to má takový potenciál. Říká, ten, kdo se tam chytí, ten, kdo tam začne, jestli tam všechno půjde OK, jestli to zůstane pořád pod ruskou kontrolou, jestli se uklidní situace s Ukrajinou, aby to Ukrajina jako nechtěla pořád zpátky a tak dále. Říká, tohleto, prozatím se to vyvíjí slibně, ale říkal, tohleto může být pro někoho, kdo se tam uchytí na Krymu, životní příležitost. Takže ten byl velice nadšený z toho, takže tam je, já bych to takhle řekl, já jsem to už říkal před lety a lety, když jsem ještě působil v Americe, když vůbec nic takového, nějaké Rusko nepřítel a sankce, ještě vůbec nic takového nebylo. Tak já už jsem kdysi říkal, že Rusko bude země budoucnosti. Je už jenom kvůli tomu, no kvůli spoustě věcí, ale právě jsem to jakoby tak vždycky prosazoval, kdysi se na mě dívali jak na blázna. Dneska si můžu poplácat po zádech, že jsem genius. Takže vypadá to velice, velice jako slibně s nima, takže ano, pro firmy, které hledají nějaké další, které se chcou rozrůstat do zahraničí, tak by byli všichni hloupí, kdyby se na Rusko nezaměřili, protože v Rusku vzniká zvláštní, řekl bych, takový zdravější druh ekonomie, který ještě není podchycen s korumpovanýma bankama, protože podívejme se třeba na Anglii. Před pár lety, nevím, jestli si je toho někdo vědom, kdo nebydlel v Anglii například,
příklad, ale za posledních několik let prostě a dobře likvidovali americké banky, zvláště Royal Bank of Scotland byla do toho namočena a plus ještě, jsem zapomněl teďka jméno té další banky, vyloženě likvidovali malé podnikatele a střední firmy. Normálně zprostě, jako kriminální delikt, taky byly kvůli tomu souzené ty banky, jo, bylo tam hodně soudů, bylo tam spoustu nesvárů a tak dále, ale prostě a dobře byly různé gangy vyloženě lidí v těch bankách pracovali, bankéřů, kteří třeba čistě, čista jasna vyčistili účet nějakému farmářovi a zabavili mu farmu. To jsem, já když jsem to četl, tak jsem si myslel, když před lety, když jsem tady toto četl ve financích, tak jsem si myslel, že to je špatný vtip. Mám tam v Anglii asi dva lidi tam znám, nebo tři, tak jsem se jich na to ptal, nic moc jsem nemohl o tom zjistit, no ale postupně se to začalo rozrůstat a zjistilo se, že prostě tam byli lidi, kteří prostě a dobře zvedali příjmy banky tím, že vlastně záměrně krachovali biznisy, nutili biznisy ke krachu a aby rozprodali ty svoje cokoliv, co mají, jo, aby prostě vzali jim peníze z účtu, aby vzali jakékoliv budovy nebo majetky, které mají, aby to propadlo bance. Takže kdo chce podnikat v takovémto prostředí? Jestliže najdu v Rusku férovější, jako samozřejmě každý si může říct, no v Rusku se, tam je to sama korupce, tam se ti to může stát taky, jako asi možná, já nevím, já tam nepodnikám, ale připadá mi to, že to asi možná bude třeba zdravější, než to bylo v té Anglii. Já nevím, jestli v té Anglii už to skončilo, tady tyhle ty machinace všechny, ale to bylo prostě něco úplně neuvěřitelného, co se tam dělo. S tou Velkou Británií, já si totiž vzpomínám ještě před dvěma tuším lety na významného inzerenta konzervativního deníku Daily Telegraph. A to byla britská banka HSBC. A jo, HSBC, ano, ano. Jo, tak to byla ona, že jo? A tam v podstatě docházelo k tomu, že její švýcarská větev svým bohatým klientům řadu let pomáhala prát špinavé peníze a vyhýbat se placení daní. To byli různí politici, podnikatelé, celebrity, kterým zakládala banka černá konta a tam odkláněla peníze. Takže to si v podstatě měl možná na mysli, ne, tu banku HSBC? HSBC ano, byla v tom namočena taky a HSBC je, to se vrátíme k tomu podnikatelskému prostředí, je taky zajímavá banka, která nesčetněkrát zaplatila pokutu za to, že pere finance, pere peníze teroristům, přímo teroristickým organizacím, drogovým kartelům z Mexika. To není žádná povídačka, to bylo prokázáno u soudu, oficiální nález u soudu, byli za to odsouzeni, zaplatili pokuty. Nikdy do basy nikdo nešel, protože to je velká banka a kdyby jsme zavřeli CEO, tak by ta banka zkrachovala, spadla by světová ekonomie. Nastal by konec světa, zhořeli by jsme tady a bylo by po všem. A to bylo i u nás, myslím, že BISKA nebo vojenské zpravodajství nebo jedna z těchto tajných služeb potvrdila prostřednictvím, myslím, svého mluvčího, mám takový dojem, nebo nevím, kdo to potvrdil, ale ta skutečnost nebo ta událost je pravdivá, že minimálně jedna platba z české banky, oni nespecifikovali, jaká banka to byla, odešla na účet Islámského státu, takže i naše tajné služby to monitorují, takže není to jenom Velká Británie. A není to, že to nebyla jenom HSBC, jako tady v tomto namočena, tady tyto, toto prání peněz pro teroristy, pro teroristické organizace, pro Saudskou Arábii a tak dále, zaprvé to dělali Clintonovi přes tu svoji nadaci, jak jsme se o tom bavili, a za druhé tohle dělá spoustu bank, Wells Fargo z Ameriky, to je další banka, která byla tady tímhle totálně proflaknutá, je do dneška a vždycky zaplatili pokuty, HSBC zaplatilo akorát několikrát za sebou pokuty a to je všechno, takže jak, z jakého důvodu dneska někdo osočuje Rusko, že tam korupce, oligarchie, že bych tam nepodnikal a co je tady toto, jako jo, takže tohle je úplně to samé a to se opět vracíme k tomu, jak si někdo vypíchne to, co chce jenom, něco špatného a pomlčí o tom, co se děje u něho doma. Takže pro podnikatele možná Rusko by jako si myslím je budoucnost, že jo. Taková Škoda, mladá Boleslav, potažmo teda Volkswagen, v Rusku jede ve velkém stylu, mají velké zakázky, že jo, Rusko, Indie, Čína, největší odbyt Škodovky. Když si vezmeme ty
odvětví, jak si tady už načal, ty odvětví, které navyšují obchod s Ruskem, protože u českých firm se jedná o veškeré příslušenství pro vozidla, mluvili jsme tu o té Škodě Mladá Boleslav, věci spotřebního charakteru, typicky hračky, sportovní potřeby, já nevím, záležitosti spojené s chemií, produkty spojené se stavebními materiály nebo menší energetické nebo strojírenské celky, třeba vyvážíme tam menší pivovary, čističky a podobně, ale mluvili jsme tu o určité restrukturalizaci ruské ekonomiky, která byla před evropskými sankcemi orientovaná výhradně na vývoz surovin, zemní plyn, ropa a tak dále, tak začíná Rusko podporovat drobné a malé podnikání a také začíná podporovat místní průmyslové výrobce a proto se české firmy mohou setkat s tím, že Rusko bude trvat na výrobě, přesně o tom si to mluvil, Rusko bude trvat na výrobě přímo v Rusku, bude zaměstnávat více lokálních subdodavatelů, bude se snažit stát většími finalisty, jo, tak co to znamená pro nás? Například naše Škoda Auto, už jsme tady o ní mluvili, má v Rusku dva závody, anebo Škoda Transportation, která společně s ruským partnerem vyhrála tender na dodávku 8 6-vozových souprav pro metro v Petrohradu, dále třeba společný podnik české firmy Tosso Varnsdorf a ruského podniku je úspěšný ve Sverdlovské oblasti při montáži a výrobě nějakých obráběcích strojů, tuším, tam vyrábí. Daří se i firmám, jako jsou Brano, Agrostroj Pelhřimov, anebo Brisk Tábor. Takže tady jsou reálné výsledky zvyšování obchodu s Ruskem navzdory těm všem sankcím a embargům hospodářským a tak dále. Já bych to řekl asi takhle. Z Ruska se stává Amerika, která kdysi byla a měla být. Protože jsi to řekl dobře, že z Rusko se otočilo ze země nebo z ekonomiky, která byla zaměřena na vývoz. To, když si řekl, tak si popsal v podstatě situaci, kterou si ony elity světové představují, že by měla být každá země. Plundrovat zemi, ano, takzvaně. Přesně, Rusko bylo v podstatě kolonii zaměřenou na její vyplundrování. Díky nástupu Putina, díky nástupu sankcím se tady toto zastavilo a vlastně se začalo vracet na takzvanou zdravou ekonomii, na takzvanou lokální ekonomii. Ať si každý myslí, kdo chce, co chce, o tom už jsme se minule bavili, celá globální ekonomie a tak dále je dobrá jenom pro pár lidí na světě. Pro zbytek, pokud lidem vyhovuje otroctví, OK, tak je to pro ně dobré. Ale pro nikoho jiného to dobré není. Od jak živa, jakékoliv základy ekonomie, ekonomie je sice učena dneska, jiný druh ekonomie je učen, takzvané Chicago School of Economics, se tomu říká tento směr ekonomie, který je vyučován na všech předních univerzitách, to znamená zaměřeno na globální obchod, zaměřeno na co největší profit a tak dále, jo. Správná ekonomie by měla fungovat trochu jinde. Správnou ekonomii třeba vyučovali kdysi v Chile, než tam nastoupil Augusto Pinochet, než Salvatore Allende ho svrhla CIA a nastavila tam generála Pinocheta. A v momentě, kdy generál Pinochet přišel k moci, nafárali tam do Chile lidé od tajných služeb, od CIA, zabili všechny ekonomické univerzitní profesory anebo uvěznili a spálili všechny knihy a dovezli knihy z Ameriky, které vyučovaly tento styl Chicago School of Economics. To vím od předního ekonoma amerického, který se jmenuje Michael Hudson, který toto velice sledoval a který je vlastně konzultant pro spoustu vlád světových. Takže tady je vidět, proč třeba spoustu ekonomů vůbec té takzvané lokální ekonomii vůbec nehoví anebo nerozumí, anebo si myslí, že to je nějaký blábol, nebo o tom začnou mluvit jako o nějakém komunismu a tak dále. Ale lokální ekonomie prostě a dobře funguje a Rusko se tady k tomu jakoby k té lokální ekonomii vrací. To, že tam firmy budují své závody a tak dále, tak ono to je taky proto, že nemusí aspoň člověk nic transportovat, převážet veškeré výrobky a tak dále, že třeba taková Tatra Kopřivnice, která se teď ve velkém zmáhá, shodou okolností jsem tam byl na návštěvě, při své poslední návštěvě teď v Čechách, a tak jsem tam byl a Tatra Kopřivnice se rozvíjí ve velkém, je to česká firma, vypadá to, že ti pánové, kteří to převzali, pan Strnad a teď jsem
zapomněl jméno toho druhého, takže jsou jakoby, vypadá to srdcaří. A bylo mi řečeno, že vlastně americký management přivedl firmu k totálně na hubu, takzvaně ze 14 000 zaměstnanců jim tam zbylo 400. Teď se teda zmáhají, znovu se rodí, znovu rozvíjejí zakázky, takže mají teďka nějakých 1400, 1500 zaměstnanců a rozbíhají se jim zakázky, říkali směrem na východ, nevím jestli zrovna do Ruska, ale Rusko pro Tatru Kopřivnici, protože já jsem v tom odvětví kdysi dávno za svých mladých let byl, tak vím, že Tatra Kopřivnice ve velkém měla velké zakázky v Rusku a bylo to velice oblíbené vozidlo v Rusku. A Tatra Kopřivnice třeba zatím nemá fabriky někde jinde samozřejmě, ale co dělají, oni auto rozloží, odvezou ho, Tatra prodává třeba v Jižní Americe, nákladňáky, jo, mimo jiné. Takže to auto se rozloží na součástky, převeze a tam se zase složí, jo, je to všechno kvůli transportaci, kvůli transportu. Takže to, že firmy otvírají závody v Rusku, v té určité zemi, tak to je jenom proto, že to je výhodné, prostě, že se nemusí nic transportovat, vyrábí se to tam lokálně. No a samozřejmě každá země tady toto bude podporovat, že jo? Každá země chce vytvářet pracovní místa. Vyšší hodnotu v podstatě. Přímo v té fabrice a okolo toho se vytváří další spoustu míst, že na jedno takové místo ve fabrice, já jsem teď zapomněl, jak to je možná 10 míst okolo, jako restaurace a hotely a tak dále. Jo? Jedno to pracovní místo vytvoří dalších 10 pracovních míst v servisní sféře. Jasně, ale když se to bavíme o těch lokálních výrobách a přesouvání lokální výroby do určité země, tak nesnaží se o to teď v podstatě Donald Trump v rámci jeho America First, kde se snaží stáhnout pracovní místa, aktivitu a co největší přidanou hodnotu do Ameriky, zpět do své země, takže přesunout výrobu na domácí trh, což v podstatě spojuje Donalda Trumpa a Vladimíra Putina v rámci těchto ekonomických představ, akorát, že Trump k tomu dospěl samostatně, zatímco Putin k tomu byl v podstatě dotlačen evropskými sankcemi. Nemělo by být v podstatě zájmem naším Evropy, aby co největší přidaná hodnota se vyráběla u nás, v našich zemích a tam jsme vyváželi už hotový výrobek, ale v okamžiku, kdy tam začneme dodávat know-how a všechno se to bude kompletovat tam, to znamená v Rusku, tak tady nezaměstnáme jiného člověka, tady nebude žádný vývoj, tady nebude žádný výzkum, protože ten se bude soustředit právě do těch zemí, na které Evropa uvaluje embarga nebo sankce. Takže my, abychom se vrátili k tomu Rusku, tak my v sankcionovaném Rusku vyvíjíme know-how, my vzděláváme jejich zaměstnance, my připravujeme sami sebe o pracovní místa, takže sice te tváříme, jak jsme úžasně morální, lidská práva, takové ty keci, ale v podstatě poškozujeme sami sebe, protože my bychom měli být těmi, kteří budou dodávat ten koncový produkt, koncový výrobek, ne? No, takže zaprvé samozřejmě Donald Trump se snaží, jak jsi zmínil, o to přesunutí výroby do Ameriky v co největším množství. Ano, je to pravda. S dodáváním know-how sam někde do dalších zemí, nejsem v ekonomii zase moc znalý nebo zběhlý, abych řekl, co je špatné, co je dobré pro ony české firmy například. Samozřejmě my bychom měli mít co nejvíce naší lokální výroby. Dneska už není třeba žádným posluchačům určitě vykládat, že za doby socialismu jsme měli různé výrobky, vyráběli jsme kde co možného. Mimo Tatry Kopřivnice jsem se stavoval třeba v Poděbradech, sklárny Poděbrady, které ještě teda jedou, ale měli jsme spoustu dalších skláren, které jsou zlikvidovány, už nejsou. Ježiš, už se ládě těším mimochodem, že tě přerušuju, že nás budou lidi naskávat z toho, jak či jsme rusofobové a že tiskníme po socialismu a tak dále. To už ano, se hodně těším teda. Ano, na to mám jednoznačnou odpověď, kterou nemůžu tady popublikovat, protože by to bylo neslušné. Ale je to něco o políbení určité části těla. Tam, kde svítí. Jako tohle to můžou říct akorát lidi, kteří vůbec nerozumí spoustě věcem, kteří jsou bohužel uvedení, žijou v nějakém omylu. Já se nezastávám socialismu,
kapitalismu jako systému jako takového, ale je třeba se podívat na to, co fungovalo v onom systému a vzít to, proč bychom se na to neměli dívat. Já si myslím, že bychom měli vzít z toho socialismu něco, co jsme měli za toho socialismu, něco, co fungovalo a něco, co funguje za kapitalismu, protože když se dívám na přední ekonomy dneska v Americe, kteří vedou velké rozpravy o tom, jak by se to mělo správně navstavit v té ekonomii. Vedou se tady šílené rozpravy o tom, o státním bankovnictví, o tom, že banky by měly být státní, protože v Americe jedna z nejstarších státních bank je banka v severní Dakotě, Bank of North Dakota. Tato banka byla odjakživa státní. Za celé ty desítky nebo stovky let, já teď nevím, kdy byla otevřena, to bych kecala, myslím, že 17 něco nebo 18 něco, tak se jí snažili zprivatizovat, ale vždycky se tomu stát severní Dakota ubránil. No a světe div se, přišla krize, rok 2007-2008, všechny banky krachovaly, všechny banky byly v háji a banka severní Dakoty vyplacela obyvatelům severní Dakoty dividendy. Takže teď se začali všichni škrdrbat za uchem a říkali si, na tom něco bude, ono možná to privátní vlastnictví bank není zas až tak dobré, ono něco bude na tom státním vlastnictví bank. A když takhle mluví tady o těch všech věcech, tak já se akorát směju, protože oni mluví o tom, co u nás fungovalo za socialismu. Státní zřízení, státní vlastnictví bank a tak dále. Jo? Takže tady mluvím o tom, tady na to přicházejí největší mozky, vlastně teoretizujou o něčem, co už dávno někde jinde fungovalo. Není náhodou, že to u nás bylo po revoluci, stejně jako ve všech ostatních zemích po revoluci, zničeno, zprivatizováno a tak dále. Bankovní trojka, že? A tak dále. Takže jestli někdo tady začne o nás říkat, že tady milujeme socialismus nebo Rusko, tak to jsou bohužel lidé pomilení a ti by měli asi zavolat Jakubovi Jandovi o radu a do evropských hodnot. Nicméně teď jsem se rozohnil tady tímto a zároveň jsem ztratil. Ty jsi mluvil o těch sklárnách, vím, že? O těch sklárnách, jo, takže ano, ona lokální výroba, měli bychom mít co nejvíce produkce v Čechách, tak znamená, že bychom měli opět třeba vyrábět, bylo by velice hezké, kdyby jsme otevřeli opět třeba, já nevím, Vítkovické železárny, kdyby se otevřely další a další firmy, které zaměstnávaly spoustu lidí. Říkám to teda obrazně, jo? Jako prostě musíme přinést produkci, otevřít produkci u nás znovu. To Made in Czechoslovakia nebo Made in Czech Republic teďka, tak Made in Czechoslovakia mělo všude velké jméno, že jo? Java, do dneska třeba jezdí motorky Java někde v Indii, pořád se to tam spravuje, jo? Měli jsme, naši inženýři byli známí i třeba v Iránu, v Iráku, kde stavěli ropné pole a tak dále, jo? Už nic z toho prostě už nemáme. Takže samozřejmě by to bylo třeba přinést zpátky, nicméně jak dobré nebo špatné je to, že Škodovka staví fabriky v Rusku, že se to vyrábí tam místo, aby se to tam dováželo, že některé firmy vyrábí, jak říkám, to já zase nejsem nějak jako tak zdatný v ekonomii, abych řekl, jak to pro ten stát já není výhodné, ono taky záleží, kolik z těch peněz se vrací do té domácí země, do té ekonomie, že jo, všichni víme třeba, že spoustu řetězců u nás v Čechách a spoustu zahraničních firm a bank všechny peníze stahují k sobě zpátky. U nás ano, se dělá za směšné mzdy, ale provize, profity těchto firm jdou pryč. Nám teoreticky zaplatí nějaké pár šušní na takzvaných daních, které stejně jsou vládou odpuštěny nebo jsou vraceny ve formě pobídek, nebo jak se tomu říká. Ano, pobídky, prázdniny a tak dále. Takže České republice nezůstává vůbec nic, takže tam zase záleží, jak jsou nastaveny tyto vztahy, jestli Rusko nechává vyvádět taky ty peníze ven, o čemž silně pochybují, takovýmto způsobem, anebo jestli si tam peníze drží. Takže nemůžu říct, co je dobrého, v každém případě je dobré, když máme české firmy, které vznikají a které mají určitou produkci něco u nás, i když za cenu toho, že postaví další továrnu jako v Rusku, pokud se tam nepřestěhují kompletně do Ruska i z majiteli, tak si myslím, že něco by na tom dobrého být mohlo, ale jak říkám, já
Možná, že tady říkám nesmysly, já nejsem ekonom. V dnešní době technologií máme automatizaci, robotizaci, takže nejsme tak závislí na manuálních pracovnicích jako dřív. My navíc ještě Rusku pomáháme překonat ten 20-30 letý vývoj nebo skok, který jsme my tady museli prodělat. Oni si nemusí projít tou fází postavení výrobní linky, na které stojí stovky zaměstnanců a postupně na pásu kompletují ten finální produkt. My jim v podstatě poskytujeme naše know-how, naše technologie, kdy mohou tyhle fáze přeskočit, těch 20-30 let přeskočit v Rusku a najet už na výrobu těch automatů, robotů, kdy už na té lince nepotřebují 500 lidí, ale stačí jich jenom 40, kteří sledují jednotlivé roboty. Ti roboti mají daleko vyšší, větší kadenci. Toho robota postavíš stejně v Rusku, v Číně, v Indii, v Americe. Všude úplně stejně, jo, ho postavíš. Takže jediné, co řešíme, je cena energií, protože postavit robota stojí všude stejně, postavit halu stojí všude stejně. Takže ty firmy dnes už nejsou tak závislé na kvalifikaci tolika lokálních zaměstnanců. No, to je bohužel něco, co se tato doba mění. Jako ta, o té robotizaci se začíná v poslední době mluvit čím dál tím víc. Já jsem třeba byl i ve Škodovce přímo ve výrobě v Mladé Boleslavi. No a tam, když prochází člověk třeba motorárnou nebo svařovnou, to je jedno, v kteroukoliv denní nebo noční hodinu, tak třeba v té motorárně konkrétně to tam vypadá jak v nějaké opuštěné hale, jo, kde sem tam potkáte nějakého člověka, takže všechno tam jedou roboti a já jsem měl přímo na svařovnou vlastně i znám lidi jako ze svařovny, takže kteří přímo seřizovali tyto roboty. Jo, takže tam jsem krásně viděl, to je prostě všechno bez, tam možná jednu část té karoserie někde je třeba tam přihodit na ten pás, k tomu je třeba člověk, ale jinak všechno to tam mydlí samé ramena, jo, automaty a tak dále, to tam to jede všechno samo. Takže to je to, v co se dneska bohužel obrací biznis nebo společnost, který, jakým jde způsobem. No a s tím si všichni lámou hlavu, co s lidma, že? Co teda zbude nám, právě proto začíná v poslední době vzrůst o něch teorií, o zaručeném příjmu a tak dále a tak dále. Česko má v Rusku také zemědělskou diplomatku Nikolu Hruškovou a i navzdory sankcím loni v roce 2016 objem agrárního exportu z Česka do Ruska vzrostl o 2,6 miliard korun. Co mnozí z nás neví a co je třeba zdůraznit, je skutečnost, že řada agrárních komodit a technologií se totiž ruských sankcí nedotýká a my jsme do Ruska před sankcemi exportovali věci jako pivo, chmel, mák, různá krmiva, cukrovinky, což byly u nás nejvýznamnější agrární položky, které pod sankce nespadají a které se do Ruska pořád vozí, i když došlo ke snížení objemu, což bylo způsobené z větší části devalvací rublu, takže se to dovozové zboží prodražilo. Ale u nás se stále hovoří, a k tomu se chci právě dotknout na závěr tohoto témata, a v podstatě i celého pořadu, my potom ještě probereme další dvě témata, ale jenom v krátkosti. Ale chci se dostat ještě k tomu, že u nás se stále hovoří o potravinové soběstačnosti, která je zhruba na 40%. Zatímco Rusko si na doktríně o potravinové soběstačnosti stanovilo několik základních potravin, ve kterých chtějí získat soběstačnost až do 95%. Ty potraviny jsou maso, mléko, obilí, brambory, jednoduše ty základní potraviny a ve většině těchto položek podle zemědělských a statistických výsledků se jim daří tu doktrínu potravinové soběstačnosti úspěšně naplňovat. Jediné, kde ještě je nějaký deficit, jsou ryby, hovězí, maso a mléko. To všechno je fajn, ale mnoho věcí domácí ruské provenience jsou na pultech ruských obchodů dražší. Právě proto, že ruské zemědělství není příliš efektivní, nemají kvalitní sazenice, osiva, semena třeba, která potom potřebují zpracovávat. Čili je to určitý prostor pro zemědělské a potravinářské technologie. Ale podstatné je, že se tu potravinovou soběstačnost snaží naplňovat, na rozdíl třeba od nás. Tak to je taky další efekt, ve kterém v podstatě ty sankce Rusku pomohly. A tady je znovu příklad toho, co jsem říkal, že Rusko
Rusko je oddělená ekonomie, oddělená od tohoto zaběhnutého systému, a protože potravinová soběstačnost, když tak cestuju po světě, tak vidím, že je to jedna země vedle druhé. Jedna země vedle druhé se vzdala potravinové soběstačnosti ve jménu globalizace. Byl jsem na Malorce třeba a tam jsem se bavil s lidmi, kteří měli jednání s vládou Malorky, a tam se jednalo o používání třeba Roundupu a tak dále, ale bavili se tam i o potravinové soběstačnosti. A ta moje známá, s kterou jsem tam byl, tak to je jedna z předních amerických vědkyň. A ona jim tam vysvětlovala celé té vládě, že se musí oddělit od Evropské unie, že ta Malorka má prostě takové podnebí a klima a všechno, že jsou připraveni na daleko lepší produkci, než to, co dělají teďka. Jenom, že problém je Evropské unie, nařízení a tak dále. Nemůžou vyrábět, to, nemůžou produkovat to, co by chtěli. A to je jedna země vedle druhé. Byli jsme zrovna s tou samou kolegyní, jsme byli na Havaji. Ona teď působí na univerzitě v Honolulu, přestěhovala se z Malorky. Takže jsme se bavili o tom samém na Havaji. To samé na Havaji. Přitom Havaj, tam cokoliv píchne člověk do země, tak to musí růst. Když jsme byli tam prostě, když jsem byl na tom jednom ostrově, třeba na Kauai, tak na tom ostrově několikrát za den prší na severní části toho ostrova. To je jak přírodní skleník. Tam je 26, 27 stupňů 365 dní v roce, teď je tam 30 teda. Takže je tam zhruba stejná teplota 365 dní v roce. Takže to, já říkám, to je přírodní skleník. Tam to píchneš do země a jdeš domů. A pak to přijdeš akorát dočesat. Takže i oni nejsou potravinově soběstační. Tady je vidět ten jasný cíl prostě té globalizační ekonomie. Ano. Přepravovat všechno odevšud všade. V Americe každý stát z Ameriky by mohl být potravinově soběstačný. Není, protože tam jezdí miliony kamionů tam a zpátky přes celou Ameriku, že vozí se pomeranče z Floridy do Kalifornie, což jsem vůbec nepochopil. Ale ono to bude asi něco jako, že české jabka se vozí do Španělska a vozí se španělské brambory do Čech, jo? Nebo podobně. Takže to je znovu to, o čem mluvíme. Takže to Rusko je jiná, je oddělená ekonomie, a nebo stává se oddělenou ekonomií. A už před lety jsem slyšel jednoho z předních zase další poradce investičních fondů, který radil jako lidem ze světa financí investovat do Ruska. Říkal, Rusko bude v budoucnosti velkým dodavatelem takzvaných zdravých potravin, nezasviněných těmi GMO, těmi geneticky modifikovanými věcmi, nezasviněných vším ostatním. Putin před pár lety vydal vlastně něco jakoby takový příkaz, že v Rusku prostě se nebude nic geneticky modifikovaného dělat. A tohle to už předtím říkal onen finanční poradce, jako jo, že Rusko se bude orientovat ve velkém na potravinovou soběstačnost. Tohle by měla dělat každá země, ale my nemůžeme. V Čechách se platilo zemědělcům, majitelům polí za to, že nebudou nic sázet, anebo že budou sázet řepku olejku. A ze zcela jasných a zjištných důvodů. Protože to takhle vyhovuje pár lidem, znovu, majitelům bank a tak dále. Mimochodem, když se bavíme o bankách, nevím, jestli jsi slyšel, Mezinárodní měnový fond jsou takové řeči, že Mezinárodní měnový fond uvažuje o tom, že by se stěhoval do Číny. Tak to jsem neslyšel, já jsem slyšel jenom Evropská rozvojová banka, nebo jak se jmenuje, tak by se měla stěhovat do Prahy, nebo že Praha dokonce usiluje o tom, aby tady byla ta banka, což by byla za katastrofa, jo. Ale o tomhle jsem neslyšel. No, tak Mezinárodní měnový fond uvažuje, je to takové jenom, jakoby, jsou to takové řeči, ale jsou to řeči jako přímo od nich, že by možná se měli přestěhovat do Číny, že by měli být tam, kde se točí ekonomie. Takže jenom taková zajímavost. To by Láma Kalousek nepřežil. Já si myslím.
To by bylo k ruským sankcím. Skočíme ještě na poslední téma. Bývalý gruzínský prezident Saakašvili, který se v posledních třech letech výrazně angažoval na ukrajinské Oděse, byl výnosem Petra Porošenka zbaven ukrajinského občanství. V listu Ukrajinská pravda uvádí anonymní zdroj z okolí Porošenka, který doplnil, že při žádosti Saakašviliho o ukrajinské občanství on v podstatě utajil, že v Gruzii čelí několika trestním stíháním. Co si o tom myslíš? Od kdy začalo Ukrajině tak záležet na ryzí čistotě a bezúhonnosti vlastních občanů? Já si myslím, že jako to byl dobrý vtip, že nevěděli o tom, že je stíhan, protože to, že je stíhan, se ví už po let a let. A ví to celý svět, že jo? A ví to celý svět, no očividně kromě ukrajinské vlády, ale onen Saakašvili samozřejmě vzdělan v Americe, zase náhodou. Další člověk, který žil v Americe, byl tam vzdělan, chodil tam na školu, takže je totální proameričan, totální jako loutka. On to není moc inteligentní člověk, když se podívá někdo na jeho výroky a na to, co dělal a tak dále, tak on je to víceméně arrogantní hlupák a nevidí si do úst, když se stal guvernérem Oděsy, tak všude rozhlašoval, že jeho platí Američan, že jemu chodí vyplata z Ameriky, nebo že jemu bude chodit vyplata z Ameriky, že on něco chtěl tím naznačit, jako že on dělá pro Ameriku, že on nedělá pro nějaké Ukrajince nebo něco. No a asi se očividně dostal do křížku s Porošenkem, nebo něco tam v tom muselo být, že Porošenko najednou ho haže přes palubu a bude to velice zajímavé, protože oni mu udělili druhé občanství ukrajinské. Nicméně Gruzie řekla, že už není ani gruzínským občanem, protože v Gruzii platí zákon, kdy při nabytí cizího státního občanství automaticky ztrácí ten gruzínský občan gruzínské občanství. Mm. Takže milý Saakašvili teďka nemá ani ukrajinský pas, nebo nebude mít, a nebude mít ani gruzínský pas, tak to jsem strašně zvědav, jak se dostane do Ameriky na Floridu, aby tam bydlel vedle Gorbačova. Tak oni ho tam přepraví, CIA si ho letadlem přepraví. Já si myslím, ale ono v podstatě další souvislost, která vyplula na povrch, je, že týden před tím zbavením ukrajinského občanství Saakašviliho se Petro Porošenko setkal s gruzínským prezidentem Margeašvilim, takže asi to náhoda nebude, nicméně sám Saakašvili je teď ve Spojených státech, má takový pocit, kde on studoval, má tam odtamtud i manželku. Takže on tam teď je, nebo on je na Ukrajině tady? Vůbec netuším, kde teď je, ale já si myslím, že on tady, jako jsem přesvědčený, že skončí na Floridě. Jako všichni vždycky končí na Floridě. O těch Majdanistech bývalých jsme se to bavili všichni jsou v Americe. Speciálně na Floridě, no. A ono se stačí podívat, kde skončili bratři Mašinové, že taky na Floridě. takže oni tam mají nějaké hnízdo asi. Ono také bylo legrační, že Saakašviliho v roce 2014 povolal právě Petro Porošenko, stejně jako několik dalších zahraničních politiků. A Saakašvili se stal gubernátorem v Oděse, protože si Petro Porošenko myslel, že mu Saakašvili pomůže rozbořit letitá korupční schémata v regionu. Ale Saakašvili si místo toho opakovaně hlasitě, velmi hlasitě stěžoval, že mafie z Oděsy je úzce spjatá s Porošenkovým okolím a že v takové situaci on toho moc nezmůže. A proto 7. listopadu minulý rok 2016 z úřadu z Oděsy odešel. Takže v podstatě si Porošenko velmi naběhl s ním. On okolo toho případu s celým tím Porošenko a Saakašvili a to odebrání občanství, teď jsem myslím zmiňoval Medvěděv na Facebooku nebo na Twitteru, nebo vydali nějaké oficiální prohlášení, tak něco napsal, že něco v tom smyslu, že cirkusová show must go on, že cirkus není třeba zavírat, že vždycky je třeba další představení, jako projít, nechat, jako otevřít další představení, no, další show. Takže totální komedie, jako. Tak, poslední zpráva, trošku odlehčíme na závěr, ale ono to je legrační, ale legrační to v podstatě ani tak není, je to spíše tragikomické. Mluvčí kanadského ministra obrany Harchita Sayana
říká, že kanadská vláda je odhodlaná vybudovat armádu, která bude odrážet kanadské ideály diverzity, respektu a začlenění. Ten náborový tweet kanadské armády láká rekruty všech pohlaví a sexuální orientace. Takže gejové, lesby, transsexuálové, intersexuálové, všechno kanadská armáda a jiné. Takže místo tvrdých vojáků levicově ideologická šaškárna. Zaznamenal si tuhle informaci v Kanadě, nebo co se tak jako děje v Kanadě, co je úsměvné a zároveň to člověku až ten úsměv zamrzne v ústech? Přímo tuhle tu informaci jsem teda sám neslyšel, tak tohle je pro mě nové, ale opět to potvrzuje to, co neustále říkám, všechno se děje řízeně ve všech zemích, protože teď je strašný humbuk okolo Donalda Trumpa opět, který vydal nařízení, že takzvaní transgenderové a všichni tady tito psychicky pohnutí lidé nemají v armádě co dělat. No. Tak teď je okolo toho strašný povyk a vůbec bych se nedivil, že tady toto prohlášení té naší mluvčí je ve spojení tady s tímhle, protože Kanada to má ve zvyku. Donald Trump něco udělá a Kanada hned prohlásí, že my takový nebudeme, jako jo, teď v poslední době. V Kanadě, co se mimo jiné v Americe je proti tomu, teď to je další aféra teďka, která tam vzrůstá, že špatný Donald Trump, zase je rasista, xenofob, transgrofob, nebo já nevím, jo, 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 jo. S nějakým dalším jménem. Takže teď se tam k tomu vyjadřují i vojáci, kteří vydávají videa, kteří jsou jednoznačně proti, i když tady tyto slouží celkem v americké armádě asi 6600 takovýchto osob, těch takzvaných transgenderů, a americká armáda vlastně jim musí platit jejich operace, změny pohlaví a veškeré takové věci, jako potom psychicky i to psychické srovnání a tak dále. A všichni vojáci, ale většina, co vidím vojáků z americké armády, říká, hele, když jdeme někam bojovat, když přijde do nějaké situace, mi nepotřebuje někoho, kdo je psychicky labilní a kdo neví, čím je. Jasně. Jo, oni takže zprávy dokonce zmiňují v té kanadské zprávě, že až 61% z těchto transgenderů páchá sebevraždy, protože jsou nevyrovnaní se svou sexuální identitou, nebo jak to nazývají. No prostě, protože ať se to někomu líbí nebo ne, je to psychická porucha. Na tom vůbec nic jiného není, jako je to psychická porucha a tady je psychicky porouchaných lidí strašně hodně na tomto kontinentu. Ale díky farmaceutickému průmyslu, to jenom řeknu tak na okraj. Já jsem si kdysi myslel, že je tady spoustu bláznů kvůli tomu, že se tady prodávají drogy, jako v Americe a v Kanadě. Ale pak jsem vlastně přišel na to, že to není, že by to byli závisláci na drogách. Oni jsou závislí na farmaceutikách, protože tady v Americe a v Kanadě každého naučili za ty dekády, no když máš jakýkoliv problém, honem utíkej ke svému psychiatrovi. Jo? Když jsem zjistil v Americe, že každý má takzvaného svého shrink, tomu říkají. Shrink je psychiatr, jo? S jakýmkoliv problémem utíkají psychiatrovi. No a co psychiatr udělá? Napíše okamžitě prášky. 95% všech těch děcek, které stříleli ve školách v Americe za celou tu dobu, ty masové střelby a tak dále, 95% z nich bylo na nějakých... Já nevím, jak se tomu říkat, no, prášky, když máš na psychické problémy. Prostě a dobře, když se přečteš side effects, to znamená postranní efekty, nebo postranní účinky, tak jsou tam... Vedlejší, pardon. No, překládáme tak přímo z angličtiny vedlejší, no jasně. Vedlejší účinky, ok, tak je tam psychóza, násilné chování, pokusy o sebevraždu a tak dále, jo, takže to si připadá, že Galenka v říši divu, tak proč to předepisují člověku? Byl tam doktor, jeden z doktorů, které znám z New Yorku, tak ten vzal kameru, poslal tři psychiatry, jakože jsou normální lidé, normální pacienti, aby šli k dalším psychiatrům, že mají nějaký problém. Úplně zdraví, vyrovnaní lidé, sami psychiatři. Během 5 minut, zhruba to vzalo 5 minut, byli diagnozováni s různýma problémama a hned jim byly napsány prášky. A když potom s tou kamerou konfrontovali ty doktory, řekli jim, hele, tohle není žádný pacient, tohle je psychiatr,
psychiatr, tvůj kolega, proč si ho diagnozoval tady s tím, tak vždycky řekli, no, je to takové subjektivní, jako oni hned napíšou prášek na všechno. Takže já jsem zjistil, že tady ti lidi jsou takové paka s prominutím, spoustu z nich, protože jsou všichni na těch práškách. A to někdy člověk si připadá, že je v nějakém filmu, kde natáčejí zombie. Jako, v podstatě většina těch dětí nebo studentů v amerických školách, které přišly s pistolí a postříleli tam nějaké učitele, nějaké spolužáky, studenty a tak dále, tak většina právě brala tyto medikamenty a jedná se o silné medikamenty kategorie SRI takzvané, to znamená selektivní inhibitory zpětného vychytávání serotoninu. A ty mají právě ty vedlejší účinky, sebevražedné sklony a různé druhy násilného chování. On byl totiž publikován seznam těch vraždících útočníků v amerických školách. Ten seznam zkompiloval a zveřejnil na Facebooku John Noveske. To byl zakladatel úspěšné firmy a velmi známé firmy Noveske Rifle Works. A pár dní na to, světe div se, zahynul za podivných okolností při autonehodě. A on zveřejnil v podstatě ten seznam, kdy došel k závěrům, že, a je to tady přesně uvedené, jméno, věk a nějakých prášcích byl ten daný člověk, jo? Ano. Přesně tak to je a právě proto říkám, že tady je spoustu pohnutých lidí, no a teď oni mají prostě pocit, že musí dělat v armádě, že je to jejich, přímo tam bylo napsané, že je to jejich právo. Já mám právo být v armádě, takže tam, když jsem viděl pořad o tom na Fox News, na televizi, tak tam ten jeden říkal, OK, tak když budu bez nohy, tak mám právo dělat v armádě, nebo když budu barvoslepý, nebo no, budu slepý, tak mám právo dělat v armádě, jako co to je za nesmysl tady toto, čeho se zase tady dožadujou, jo, ale jak říkám, tady je vidět tu koordinaci, to je to samé v Evropě, to je to samé ve všech těch takzvaných demokratických zemích, kdy tady tihle pohnutci různí perverzní uchylové a tak dále se dožadujou určitých najednou práv na všechno, jako. Takže, jak říkám, to v té Kanadě jsem nezaregistroval, ale je to afera teďka ve Spojených státech s naším Donaldem, takzvaně v uvozovkách s naším Donaldem. Budeme muset pomalu končit, protože se nevejdeme do těch 2 hodin, které máme vyčleněné pro vysílací okno, ale příště si třeba připravíme povídání o Justinu Trudeauovi, kanadskému premiéru, který vyváží nebo je jedním z největších exportérů zbraní třeba do Saudské Arábie spolu s třeba i s Německem, s Velkou Británií a dalšími zeměmi se Spojenými státy, samozřejmě, kde navštívil Donald Trump rovněž Saudskou Arábii a domluvil tam kšefty za 400 miliard dolarů v rámci hospodářského a zbrojového komplexu. Takže ty věci jsou docela známé, akorát si je člověk musí složit dohromady. Tak Láďo, já ti moc poděkuju za dnešní vystoupení, za velmi inspirativní debatu, za velmi zajímavé informativní postřehy, které si to předestřel a se kterými se nás obeznámil a budu se těšit, až se u mikrofonu Svobodného vysílače setkáme někdy příště. Výborně, takže zdravím všechny a zatím nashledanou. To byl dnešní host Láďa z kanadské Britské Kolumbie. My vám, vážení posluchači, rovněž děkujeme za poslech, přejeme vám hezký zbytek večera. No a samozřejmě neodcházejte, protože připravujeme další program, další pořady, které si můžete poslechnout u nás na Svobodném vysílači. S přáním příjemného poslechu a na shledanou příště se od mikrofonu těší Vítek. Hezký večer.